že bychom se tomuto tématu měli poměrně hluboce věnovat. Proč? Protože je důležitý, protože ho potřebujeme, protože pořád ho od nás někdo chce. Já vám představím dva kolegy, kteří jsou ti stěžejní v této iniciativě. Je to Roman Frkous. Roman se přes 20 let zabývá vyhodnocováním, má přístup k spoustě dat i z univerzit, z akademického prostředí a umí je krásně kombinovat dohromady i pro škálování biznesu. A Romana určitě spousta z nás zná, roky šéfoval komunikaci firm, jako je a marketingu, jako je Siemens, jako je GE Money. Je to člověk, který byl u rebrandingu Oscara na Vodafone a tak dále a tak dále. Má to poměrně dost za sebou a věřím, že hodně před sebou. A náš druhý kolega, Marek Steiger, který má na starosti brand a komunikaci v Mediaboardu, dříve Monitoře, tak kdo jiný by se měl věnovat tématu měření, evaluace, analytika, než člověk, který je jednou z tváří Mediaboardu, našeho partnera. Já nebudu zdržovat, jenom předám slovo Markovi na chviličku, protože potom už bude, jak se říká, floor is yours, tak bude Romanova pro tentokrát a na dalších 3 akcích, které budeme v průběhu tohoto roku k měření pořádat, tak se setkáte s námi všema 3. Marku? Děkuju, krásné odpoledne vám všem. Já myslím, že všechno důležité už bylo řečeno. Já nebudu dlouho zdržovat, protože dnešní pódium, jak už vlastně předestřel Pavel, patří Romanovi. Jenom ostatně za Mediaboard dlouholetého partnera, právě PR klubu, chci říct, že jsme nesmírně rádi, že jsme se do toho vlastně společně spustili. Na rozdíl od Romana já nebudu úplně nositel, samozřejmě si nebudu přivlastňovat to know-how Mediaboardu, ale jsem rád, že všichni kolegové, kteří u nás vlastně sedí u těch strojů a pracují vlastně nad tím, aby vlastně vaše každodenní komunikace dostávala nějaký správný rámec a správný reporting, můžou přispět v téhle diskuzi a pokusíme se společně na půdu PR klubu přinést nový pohled na to, jak přistupovat k metrice měření vůbec komunikace a jak ukázat, že komunikace rozhodně má místo na těch nejvyšších pozicích a dá se s ní opravdu skvěle pracovat. Takže já jsem nesmírně rád a budu se i těšit, jak to Roman dnes všechno vykopne. A já si ještě dovolím jenom poděkuji partnerům, samozřejmě Mediaboardu, samozřejmě Ipsosu a T-Mobileu. Díky moc, Romane, jdi do toho. No jasně. Krásný dobrý den. Ještě fotečka, ne. Pojďte. Díky moc. Já poprosím tu druhou prezentaci. A jinak přeji vám všem krásné dobré odpoledne. Jak už jste slyšeli, moje jméno je Roman Frkous, to se dobře pamatuje, pakliže mě ještě neznáte, to je jako frknul a kousnul, takže až si budete chtít vzpomenout, co je zač ten magor, co tady mluvil o komunikaci, tak je to ten, co frká a kouše. My jsme si pro vás připravili vlastně v průběhu letošního roku 4 prezentace. První je to zastřešené tématem měřitelná komunikace. Já se k tomu hned za chvíli dostanu, ale první je o krizové komunikaci, druhá je o tom, jak to jako technicky měřit, jakým způsobem se dají dělat benchmarky a tak dál. Třetí je o tom, jak to jako v praxi implementovat do dennodenních procesů ve firmě. A čtvrté je potom takové jako už praktické cvičení, jako ve smyslu, co dělat, nedělat a tak dál. Takže dneska začínáme s krizovou komunikací a o tom, jaké může mít měřitelné dopady na biznis všech našich firm, pro které děláme. Přátelé, je vzadu dobře slyšet, Romana? Všechno je v pohodě? Bezva. Tak a já na začátek bych vás jenom poprosil takové malé hlasování. Jo. Když se mnou budete souhlasit, tak zvedněte ruku. Jo. Když ne, tak ne. Jo. Takže první, kdo si myslíte, že komunikace se dá měřit? Okay. Kdo si myslíte, že komunikace se nedá měřit? Okay. To se ještě nestalo nikdy. Vždycky se někdo najde, řekne, že ty dopady jsou tak jako diverzifikované, že se to změřit nedá.
Druhé, co mě zajímalo, teďka zvedněte všichni ruce nahoru. Nebojte, zvedněte je. Super. A teďka, jo, já budu říkat věci a ve chvíli, kdy jako splníte ty parametry, tak je dejte dolů, vy ostatní je nechte nahoře. Jo? Takže první. Ruku dolů vy z vás, kteří nevíte, jo? Takže ruku dolů ten, kdo neví, co je EBITDA. Super. Ruku dolů vy z vás, který víte, jaký byl zisk firmy, pro kterou pracujete, ať už jako zaměstnanec nebo jako klient, v loňském roce. Jo? Kdo neví, jaký byl ten zisk, tak ruku dolů. Kdo ví, nechá ruku nahoru. Jo? OK. Takže zhruba jenom polovina z vás ví, jaký měl firma, pro kterou děláte. OK. Dobrý. Tak, teďka ruku nahoru vy z vás, který víte, ruku dolů, jo, všichni, kdo ví, zatím tak nahoře, jo. Tak teďka ruku nahoru nechá ten, kdo ví, v jaké základní struktuře toho zisku se podílely služby nebo produkty, které ta firma prodává. Jo, takže vím, na čem vyděláváme, jo, tak nechávám ruku nahoře. Třeba já teďka mám jednoho klienta, s těma dělám bezpečnostní softwary, tak ty nejvíc vydělávají na cyber security pro banky, jo. Kdyby vám řekli. Takže teďka pořádně zvedněte ty ruce, jo, jenom. Takže menší půlka vlastně ví, na čem vydělává ta firma, dobře. Okay. Teďka ruku nahoru nechá ten, kdo ví, jaký je celkový budget na komunikaci a marketing v té firmě, ve které děláte nebo pro kterou děláte. Jo? Tak kdo to ví, nechá tu ruku nahoře, kdo to neví, ruku dolů. OK, super. To je dobrý, se počítá. OK. My nekomunikujeme zisk, tak už jsem musel dát na ruku dolů. No to nejde o to, jestli ho komunikujete, jestli to víte. Nekumulujeme. Jo, kumulujete. Veřejná zpráva. A to je ale fair comment. Tak to můžete ruku nahoru. Ne. Ale to je v pohodě. Dobrý, takže kolik to je? 15 lidí? Takže jestli se nepletu, mělo tady být 80 lidí a z těch 80 vlastně 15 zná úplně elementárně nejzákladnější odpovědi na otázky týkající se biznisu. Já se přiznám, celých těch, 20 kolik plus let, co dělám tu měřitelnou komunikaci a ono už to dávno jako překračilo hranici PR, tak slýchávám následující stesky lidí z komunikace a zároveň stesky lidí z toho biznisu, kde lidi z komunikace často říkají, my nemáme dostatečně velkou váhu ve firmě, málo nám naslouchají a katujou nám budgety. Jo, kdo z vás by se stotožnil s těma 3 sděleními, aspoň jedním z nich, ruku nahoru? Okay. Hele, já si myslím, že jeden ze základních problémů, který mají komunikační oddělení, je, že neumí mluvit jazykem peněz. Jo, a osobně si myslím, že každý, kdo chce dělat nějakého jako člověka s biznisovým impactem v komunikaci, by třeba uměl sestavit EBITDU aspoň podle českých účetních standardů. Protože za mě jedním z nejčastějších důvodů, proč ty firmy katujou ty budgety na komunikaci, je, že ta komunikace vůbec neumí vysvětlit, jaká je její přidaná hodnota v korunách. Jo? My všichni umíme skvěle mluvit o tom, jaký témata hrajeme a jaký to má impact a dneska už věřím, že i všichni z vás umí přesně říct, jaký mají reach, share a tak dál. A to jak z marketingových, tak z těch komunikačních jako parametrů. Ale ve skutečnosti málo kdo z nás mluví těma řečma peněz. A za mě můžu vám upřímně říct, jestli si máte jednu věc odnést z tohohle povídání, tak se naučte mluvit tou řečí peněz. Jo, protože teprve potom vlastně zjistíte, že i spoustu věcí, které děláte, jsou prostě objektivně úplně zbytečné. A naopak je tak prostě 20% věcí, které děláme, které mají naopak úplně jakoby zásadní dopad na ten biznis. Jenom velmi často to neumíme vysvětlit tomu finančnímu řediteli nebo CEO
nebo těm dalším lidem, protože tohle nemáme doměřené. A celý ten cyklus vlastně těchto 4 přednášek se bude točit kolem tohohle tématu. Jo, a na konci, kdyby to některé z vás i doopravdy zajímalo, tak založíme think tank na tohle téma, kde můžete nebo nemusíte, se čistě na vás, se můžete zapojit přímo do těch jako business caseů a můžeme se o tom bavit v úplném detailu. Nicméně, já jsem si pro vás připravil 4 příklady. Jo, minimálně 3 z vás vím, že už to viděli, tak vy to nespoilerujte. Ale já jsem si pro vás připravil 4 příklady. Jeden je kauza minerálních vod, druhý je run na banku, třetí je selhání sítě mobilního operátora a čtvrtý je seriál. Vždycky uvidíte nějaký takovejhle graf, jo, jeden z těch 4. Co ty grafy ukazujou? To černý, to můžete zjednodušeně označit jako medializaci. Jo, teďka je jedno, jak to budeme měřit v detailu. Prostě to ukazuje, jak moc se o té zprávě, která se někde objevila, mluvila. A to červené, co tam je, co si myslíte, že to je? Přesně, to je prodej těch služeb nebo těch produktů, který měli problém s tou krizovou komunikací. Takže máme tady, jo, červený jsou prodeje, černý jsou média, když to zjednoduším. Jo, hele, graf 1, graf 2, graf 3, graf 4. A já si myslím, že máte úplně všechny informace, které potřebujete k tomu, abyste řekli, který je který case. Takže 1, 2, 3. Takže tohle je seriál, myslíte? OK. Oceňuju tu odvahu, se mi líbí. Jaký je vysvětlení, proč je to seriál? No, protože vám jde jako popularita nebo ten zájem veřejnosti a debata okolo kopíruje ten zisk, kdyby to bylo nějaký VODčko, nebo jako... Hele, skvělá úvaha, přesně. Tak to bude kopírovat ten zájem. Přesně. Čím větší průser, tím větší zájem. Jo, souhlas? Není to seriál, ale ta úvaha je naprosto správná. Ta úvaha je naprosto správná, jo, to si zaslouží potlesk, přátelé, ano. Máte ještě někdo nějakou jinou úvahu? Jo, vy jste totiž nad tím uvažoval správně, tady jenom ten fígl v tom, a tím já teda nezačnu, já vás schválně zkusím, jo. Ta úvaha byla správná, akorát tady ten for je v tom, že to jsou příklady negativní komunikace. Takže tady při větším zájmu by ta sledovanost měla klesat. Ale ta vaše úvaha je 100% správná. Jo? Uslyšíte ten case, pak to bude jasný. Jo? Ještě vám řeknu, pak je tam třeba jeden z těch případů, je pád sítě mobilního operátora. Jo? Spadla síť mobilního operátora a co to potom udělalo s celým tím casem. Další je tam případ, kdy jedna televize se začala navážet do jedné minerální vody, tak jim to docela sestřelilo prodeje. A třetí je tam ten seriál, to byl taky jako hezký příklad, kdy vlastně se ty lidi utvrdili v tom, že to stojí za příštěk a přestali si na to koukat. Takže pro zjednodušení. Kdo si myslí, že tohle je ten graf s těma minerálníma vodama, ruku nahoru teď? Jo, hele, není to žádná soutěž, nic nevyhrajete, prostě si klidně tipněte, jo, měli jste čas se na to podívat, můžete, nemusíte, dobrý, takže kdo si myslí, že teda tohle jsou minerálky, ruku nahoru? Kdo si myslí, že tohle je run na banku, ruku nahoru? To byl případ, kdy se objevily nějaké zprávy a lidi začali vybírat hotovost. To je vlastně noční můra všech bank. Typicky Sberbank. Třeba Sberbank, přesně. Jo, nebo to byla AB banka v minulosti v Čechách, takhle bych mohl pokračovat. Zažil jsem to i v Monetě, byť z jiného důvodu než mediálního. OK? Takže 5 lidí si myslí, že tohle je run na banku. Kdo si myslí, že to je selhání sítě? Jo, hezky.
A kdo si myslí, že to je seriál? OK, fajn. Takže přátelé, tento graf popisuje známou kauzu minerální vody. Hele, ten příběh je úplně krásný. Bylo, nebylo, byla jedna nejmenovaná česká televizní stanice, která si koupila jako součást svého biznisu i jistého producenta minerálních vod. A jednoho dne se stalo, že hlavnímu hráči na trhu, který byl v té době jednička, zazvonil v tiskovém telefon. Dobrý den, tady je ta nejmenovaná TV Nova. A my jsme slyšeli, že ve vaší vodě minerální je nějaký benzín. Co nám k tomu řeknete? Jo, já za sebe musím říct, já nevím, jak to máte vy. Mně typicky tyhle hovory chodí v pátek ve 2 hodiny odpoledne. Jo. Prostě když já už jsem skoro jako ve víkendové náladě, tak se vždycky objeví nějaký takový průser, kdyby to bylo v pondělí, že jo, tak v pohodě, ještě navíc v té firmě třeba už nikdo není, nebo takhle. Jo, tak přesně jakhle to bylo i v tomhle případě. Co samozřejmě je, že jo, základní princip, jak to řešit. No a dejte to na mě, to určitě řešíte každý den, ne, takovýhle průsery. Pošlete mi to mailem. Jasně, pošlete mi to mailem. Souhlas. Hodinu zavolá. OK. Kdybych se ptal šéfa, jestli tam ten benzín byl nebo ne. Samozřejmě to je základ. Na druhou stranu ne vždycky se lije benzín do těch flašek od těch minerálních vod, pak ten benzín je moc drahej. Přesně tak. To byla úvaha, kterou oni udělali. Oni řekli, to je extrémně nepravděpodobné, protože máme hygienické kontroly a tak dál. Oni to na nás zkoušejí, protože koupili toho konkurenta a podaří a chtějí nám potopit naše prodeje. A tam použili frázi, já se znám s tím člověkem, co to zažil, a musím teda říct, že se tomu směju, protože už jsem mi za svůj život v podobných situacích slyšel třeba 7krát, 8krát, tak jako do 10. Jo, a často slyším následující: do not spill oil into the fire. Jo, my se k tomu nevyjádříme, protože nebudeme přilévat olej do ohně, protože když se k tomu nevyjádříme, tak ta zpráva, ta reportáž bude malá. No tak oni tohle přesně udělali tehda a nevyjádřili se k tomu. Takže ten první vrchol té komunikace, ten černý, vypadal následovně. Že byla reporterka, ta řekla: dobrý den, máme tady zprávu o jednom výrobci minerálních vod, jeho zákazníci stěžují, že tam cítí benzín. A byl tam takový starý chlapík, jo, takový, jako představte si mě, jako prostě v 80 letech, že jo, jak pořád těm lidem, co roste, jsou uši a nos, tak to mě fakt jako nos úplně ultra, takhle držel tu jako matonku u nosu a takhle dělal. A říkal: to šťuju v tom, co si divného, jak kdyby v tom byl benzín. To byla celá reportáž. Jo. Co se stalo druhý den? Co se stalo druhý den? Převzala to jiná média, přesně tak. Co se stalo dalšího druhý den? To ještě nebyly mococky v té době. Ale jinak by to bylo na sociálních sítích, ale začali jim volat jiní zákazníci, že v tom taky cítí ten benzín. A aby toho nebylo málo, tak jeden z těch zákazníků, co v tom taky cítil benzín, byl jistá velmi populární zpěvačka, která se obávala, že díky tomu jako neabsolvuje koncert. To už vypadá jako vážný problém, že jo? Takže co udělali v tuhle chvíli? No, udělali to, co měli udělat od začátku, začali s tím standardně bojovat. Takže vyjádření hygienické stanice, že to kontrolujou, začali oslovovat ty jednotlivé zákazníky, začali jakoby řešit spoustu věcí. Já tady už nechci rozebírat ten postup v krizové komunikaci, ale klidně vám můžu říct, jestli chcete. Ten for byl v tom, že teprve v tu chvíli, v tom druhém vrcholu, oni rozjeli tu standardní defenzivní mašinérie, která jako
Z mého pohledu má být vždycky, ale já to ukazuju z toho důvodu, abych vám to ukázal, co to začalo dělat s tím biznisem. Objevila se druhá série reportáží, která byla v zásadě, ty lidi říkali, že v tom taky něco cítí. Ta firma říkala, že je to cajk. Nicméně zajímavé bylo, že na začátku ty prodeje propadly, to je ta červená, to je ten červený graf, relativně maličko. Ale při tom druhém opakování se ty prodeje propadly poměrně hodně. A co je horšího, oni pak v té třetí vlně, v tom je ta třetí vlna té komunikace atypická, to je tady ten menší vrchol, tak oni rozjeli vyloženě pozitivní kampaň, jako i reklamní, jakože na naši kvalitu se můžete spolehnout, všechny tyhle ty věci. A stejně jim to omaličko sundalo ty prodeje znova. Proč? A protože jim spousta i těch novinářů nezapomnělo připomenout, že ale byly spekulace v poslední době, jestli v tom nemají nějaký benzín. Co vlastně z toho plyne? Kážete mi jako někdo říct. Jo, ještě dvě důležité věci. Jo. První, ve kterých dvou cílovkách je to sestřelilo v těch prodejích. To je třeba si jako na tom uvědomit. Přesně, byly to matky s dětma a ty druhý. A důchodci, přesně tak. Jo. Tam ten pokles tady těch prodejů, to jsou dominantně matky s dětma a důchodci, ale zrovna v té době, zrovna ty matky byly dominantní rozhodovač o tom, jaký nákupy se dělají nebo nedělají. Z toho totiž, a podle mě o tom je měřitelná komunikace, proto se tady o tom bavíme, z toho totiž plyne několik jakoby zásadních věcí. Jo. Ta reálná škoda na těch prodejích byla v řádu jako 100 milionů korun. Když si to vemete, že to udělalo jedno špatné rozhodnutí na začátku, tak to je poměrně drahý špás. Jo. Druhý důležitý, co z toho plyne, je, že vlastně třeba i pro mě to byl strašně zajímavý case, že oni to v té době, protože v té době se to všechno prodávalo přes velkou obchody, a oni neviděli ty denní prodeje tak dobře, jako vidí dneska valná většina biznisů, jako, tak oni vlastně tu opravdovou škodu zjistili až s poměrně velkým zpožděním. Jo, to je na tom taky jako strašně důležité. Nicméně z toho jakoby vlastně logicky plyne, že ve chvíli, kdy člověk začne být schopen měřit ty dopady komunikace, tak za mě se dá říct, že vlastně dobrý kvalitní šéf komunikace, který umí řešit ty krizové kauzy, má jako reálně hodnotu jako v řádech stovek milionů firem pro všechny firmy, který splňují to kritérium tady těchto kauz. A který to je? Že se to týká lidského zdraví. A přesně tak. Jakmile děláte v biznisu, kde jde o zdraví těch lidí, tak tady tenhle ten model je úplně jedno, jestli to je minerální voda, nebo jestli to jsou léky, nebo jestli to jsou jako třeba kosmetické produkty, takhle bych tady mohl jmenovat jako tisíce různých kategorií. A na tom je strašně důležité to, že pakliže děláte biznis, který je závislý nebo nějakým způsobem pracuje s parametrem lidského zdraví, exponenciálně, pakliže je to zdraví dětí nebo lidí, který máte rádi, tak ty lidi jsou vysoce senzitivní na tenhle ten typ negativních zpráv. A protože se tady bavíme o měřitelné komunikaci, tak si myslím, že právě tohle by měla být schopnost kohokoliv, jako v tom komunikačním biznisu, protože my jsme ty nositele za A toho know-how a za B toho reálného, jako řekněme decision power v tom momentě, kdy ta krize přijde, abychom dokázali toho CEO nebo to vedení té firmy přesvědčit, že prostě se nesmíme těma průserama promlčet. Jo, to samé platí pro letecké společnosti, já třeba se k tomu budu trochu věnovat na konci. Za mě jako nejlepší krizový manuály, který já jsem viděl, mají letecké společnosti. Jo, když teďka vypadly ty dveře tomu Boeingu, tak jsem si na to hned vzpomněl. Jo, to jsou za mě typické kauzy, kde pokud se bavíme o nějakém dopadu komunikace na biznis,
tak to vás můžu ujistit, to jsou jako absolutně největší, jako buď damage kontroly, anebo nedamage kontroly a propady prodeje, které jako existují. Takže za mě, každý, kdo dělá jako komunikaci, protože ono to platí to samé v sockách, vo všem, tak jako musí zvládat tady tuhletu disciplínu, tuhletu základní logiku, a to je umět řídit krizovou kauzu týkající se zdraví, jako je tenhle případ. Takže co bude vždycky to základní pravidlo, o který nám půjde? Jo, souhlas, ale... Ještě tady jsem neslyšel, pardon? Rychle, souhlasím. Za mě totiž hlavně ten fígl je v tom, já si myslím, že ta úloha toho komunikačního oddělení z pohledu měřitelné komunikace není to, co po nás často chtějí. Oni po nás často chtějí, ať se o tom nemluví, jo, nebo nevím, jak to máte vy. Mně často říkají, zameď to pod koberec, chodíš chlastat s těma novinářema, nějak to zařiď. Jo? A to je úplně špatný zadání, protože to, co vy na to máte všichni říct, právě z pohledu, aby to nemělo tyhle ty dopady do biznisu, je, že my máme jediný cíl v tuhle chvíli, společný, a to je zařídit, aby se o tom mluvilo jenom v jedné vlně. My nechceme to více vrcholové opakování té krizové komunikace. Jo, já vám pak ukážu, je na to i nějaký vzorec, podle kterého se to dá i spočítat, ale za mě to teďka není podstatný. Důležitý je, že právě když člověk dělá analýzu těch kauz z minulosti, tak na tom přesně vidíte, že prostě důležité je to umět odehrát najednou. Jo, takže zase nebudu tady zabíhat do detailu toho, jak dělat krizovky, i vám to pak ukážu nějaké třeba moje metody, ale to hlavní, co chci říct, že z pohledu měřitelnosti komunikace, když máte takovejhle průser, tak se prostě nenechte odradit tím, že vám někdo bude říkat, prostě nesmíme tu kauzu sami vyrobit, jo, ale to zároveň říkám, že jsou situace, kdy tu kauzu vyrobíte tím, že to okomentujete a odsouhlasíte jakoby ten základní dotaz, jo, ale to je na delší diskuzi a na to dneska není čas, ale to základní je umět to odehrát v jednom balíku. Takže to se nám jenom chtěl ukázat z pohledu měřitelné komunikace, případ číslo 1. Tak máme tady další. Určitě. Mimochodem, jako to rozuzlení bylo, že tam žádný jako benzín nebyl v té matonce. To je jasný, že ne, ale jestli jako to mělo dopad na toho šéfa té komunikace, jestli si to vedení té matonky uvědomilo, že to na začátku podělá. No, vždycky to má dopad na toho šéfa komunikace. To není jako tak jednoduchý, jo? V tom potravinářství taky jsem zažila obdobný případ, pátek odpoledne volá televize Nova, paní vám našla v produktu potravinářským určeným pro děti sklo. Jo, tak musím říct to, co máte na jazyku. No, paní si kontaminovala ten produkt doma, protože 95% spotřebitelů se kontaminuje produkt doma. Ale říct to nemůžete, protože pořád máte těch 5% tu šanci, že to tak nebylo. Tak jediný, co můžete říct, no tak budeme se tím zabývat. Musíme to vyšetřit. Jo, a za 5 dní nebo za 7 dní jsem volala paní nám musí, za prvé se nám musí ozvat, nahlásit nám číslo šarže, produkt, aby jsme ho dokázali identifikovat, prověříme, jestli na danou šarži nebyla stížnost. Je to všechno jako chvilku trvá. Jo? To není prostě z hodiny na hodinu, nezískáte všechny ty fakta kolem toho, který se toho týkají. Jo, pak nám paní musí dostat ten produkt s tím sklem, ideálně sklo pošleme do laboratoře a řekli jsme jí, že zhrdla lahve a že si to kontaminovala doma sama. Je to 95%, na to jsou i statistiky, třeba, který má ministerstvo zemědělství, kolik produktů si spotřebitelé kontaminují sami a je to drtivá většina doma. Myslím si, že by stálo za to edukovat novináře v tomto smyslu, aby hned prostě na to neskočili. Jo? Že prostě jedna věc je varovat ty spotřebitele, ale pak musíte mít třeba 2+ případy. Jo, v potravinářské výrobě nesmíte mít sklo, výroba minerálních vod je aseptická. Tam se vám nemůže dostat někdo, kdo vám tam prostě úplně, jako můžete mít teroristický případ, kdy někdo vezme injekční stříkačku a stříkne vám něco do toho produktu. Jo, ale při té výrobě se to tam prostě dostat prakticky nemůže. No, nicméně navážu, jo, co je
Na něho to tehdy nemělo dopad, ale ono to bylo trochu dáno tím, že oni ty čísla viděli s velkým zpožděním. Jo, a ten šéf byl Francouz, takže oni jako vůbec neměli potřebu se potom v tom moc ráchat, kdo co způsobil nebo ne. Ale tady je strašně důležité, co padlo, a to je, já jako si to trochu vyspoileruju dopředu, samozřejmě ve chvíli, kdy chcete dělat tu měřitelnou komunikaci a dokážete zkusit spočítat potenciální dopad té škody pro toho CEO, můžu říct, že jsem to udělal už třeba minimálně 5x, 10krát, tak vždycky to pak vedlo k tomu, že mi dovolili dělat jakoby krizové cvičení. Jo, kde jedna z věcí, která mě právě tato měřitelná komunikace naučila, že už mi nikdo dneska neodporuje, když řeknu, podívejte se, my si to musíme vyzkoušet natvrdo, a to z toho důvodu, že abych si vyzkoušel, že když mi v pátek ve 2 zavolá TV Nova, tak já v pátek ve 3 mám vyjádření hygienické stanice s posledním razítkem, že ta šarže byla cajk. Protože tam se hraje to, co vy jste tady říkali, že musíme reagovat hned. Ten for je v tom, sehnat ty věci hned. To je vždycky největší problém. Tak jeden z důvodů, proč já to říkám, je, že když člověk dělá tu měřitelnou komunikaci, s nás si ve firmě potom prosazuje, aby ta firma to brala vážněji, tu komunikaci jako takovou, jako téma. Jo, proto i začínáme těma krizovkama, protože tam se to většinou jako na ty prachy počítá relativně snadno. Druhý případ. Tak víme, že to je jako nějaká další. Kdo si myslí teda, že tady tenhle ten graf je ta minerálka? Dobrý, to byl chyták. Tak kdo si myslí, že to je run na banku? Ruku nahoru. Okay. Kdo si myslí, že to je to selhání sítě? Okay. A kdo si myslí, že to je ten seriál teda? Je to ten run na banku. Hele, tohle je ale teda případ runu na banku v Rusku, jo, abych byl úplně explicitní. Ale klidně vám řeknu případ runu na banku, který jsem řešil v Čechách. Hele, tady ten příběh je následující. Byla nějaká ruská banka, která patřila nějakému oligarchovi. Toho oligarchu překvapivě zabásli a ty lidi, jak vidíte na tom červeném tady grafu, šli udělat co? Šli si vybrat prachy, že jo? Protože tady jsme u těch jakoby typických příkladů v komunikaci, kdy nejcennějším platidlem té instituce je důvěra. Jo? A těch biznisů, který jsou o důvěře, je strašně hodně. Typicky se točí kolem peněz. Že jo? Když se nad tím jako člověk zamyslí logicky, že jo, tak my vememe prachy, který jsme někde těžce vydělali, zajdeme za paní, kterou jsme nikdy nepotkali u přepážky, ty peníze jí dáme a věříme, že třeba ještě nějaký jiný pán, kterýho jsme taky nikdy nepotkali, nám ty peníze vrátí. Jo. Když si to vemete, tak to bankovnictví je vlastně strašně absurdní biznis. Jo. Ale proto víc je tam úplně klíčový element a důvěra těch lidí, že tady jako tenhle ten model nastane. Jo, řekli byste mi další biznisy, kde ta důvěra je úplně jako klíčová? Zdravotnictví, přesně tak, to je úplně perfektní případ. Co ještě dalšího? Pardon? Doprava, jo, souhlas. Energetika. Přesně tak. Jo, hele, většinou jsou to taky jako poměrně vysoce ziskový biznisy. Nicméně, o čem byl tenhle příběh? Tenhle příběh je zajímavý v tom, že v jeden moment si ty lidi vybrali prachy. Víte, co bylo speciální, na čem se lišila tahle vlna a tahle vlna komunikace? Proč ty lidi si vybrali ty prachy tady? Tak ona měla těch peněz jako furt stejně. To je přesně ono. Ten rozdíl, přesně tak, ten rozdíl je v tom, celý ten příběh je, zabásli toho šéfa, toho majitele respektive. Tady oni ho totiž zabásli někde, jakoby, když lovil ryby na Sibiři nebo někde takhle. Takže tady o tom napsali ty místní média. Od těch se to dozvěděli lidi, ty si zašli na pobočky, mlátili, že jo, na ty dveře, dávají tě děňky a natočili je u toho ty televize a ty to odvysílali v hlavním zpravodajství.
Jako na této kauze je totiž strašně vidět ten další parametr, který překvapivě si myslím, že málo kdo je zvyklý dávat do té měřitelnosti. Jo, proto to tady otevírám. A to je co? Pardon? Správně, ale tady to je ještě speciální, to je, já bych to nazval picture of eye. Jo, je to word of mouth, ale je to, že vidím jakoby strach těch jiných lidí. Víte, který biznisy s tímhle pracují nebo nepracují? Jakože to využívají k zisku. A nebo naopak se to snaží potlačit. Tak zisku Primar a z poslední doby na Václava. Přesně tak. Politické strany? Souhlasím, máte příklad? Ty demonstrace třeba? Ne, máte naprostou pravdu, ale ten základní princip politického marketingu je postavený na tom, on je horší než já. Třeba SPD a jejich práce se strachem není? Ta je luxusní. Ne, mimochodem SPD podle mě pracuje se strachem úplně ideálně. Já jsem onehda se bavil s nějakýma lidma, kteří jakoby dělají český elfy, to asi znáte, ne? Jsou ty, kteří jako právě odhalujou tady tyhle ty. A mě třeba zaujalo, oni si dali tu práci a rozklíčovali, jaký jsou pravidla SPD těch uzavřených facebookových skupin. Slyšeli jste to někdo? Hele, mi to přijde geniální, že normálně jako vykopnete někoho ze svojí facebookové skupiny, když je sprostý, nebo rasista, nebo porušuje nějaký zákony. Oni ty lidi vyhazují už jenom za to, že se zeptají. Hele, to je úplně dokonalý, jo. Nicméně, co já tady jako chci říct, že tenhle ten biznis, který je postavený na důvěře a vlastně to, co vy nejvíc prodáváte, to, co nejvíc hájíte, je důvěra, tak taky má jako určité specifika. Já se přiznám, když jsem podobnou přednášku dělal před nějakým časem, tak tam seděl jeden, kterýho tady nevidím dneska, ale ten dělal v té době pro pojišťovnu a udělal úplně geniální věc. Jo, co je takový jako typický problém, který je každé léto, řekl bych, který řeší pojišťovny a souvisí to s cestovním ruchem. Přesně tak, že zkrachuje nějaká cestovka. Co se stane, když zkrachuje cestovka? No, spíš někde visejí lidi na letišti, že jo? A volají, oni nás nechtějí vzít do letadla, my jsme jako rádi domů. A co mně se strašně líbilo, ten kluk pracoval tady s tímhletím modelem a vlastně, co byste udělali jako šéfové komunikace, když víte, že potřebujete být nachystaný na takovouhle situaci? Máme pojištění proti krachu naší. Jasně, o tom nepochybuju. A on dělal pro tu pojišťovnu. Většinou ta cestovka, majitel někde zmizí, jsou zavřený dveře, tam je jenom ta paní vrátná, která říká, tady fakt nikdo není. Já myslím, že se znalostí toho případu můžu říct, že si najal PR agenturu, která pomáhala těm cestovním kancelářům. To taky, přesně. A co mně se ještě strašně líbilo, on vyjádření toho svýho CEO natočil právě, když dělal přípravu na ty krizové situace, tak, aby ten CEO to říkal v době, kdy není pod tím stresem, že musí zajistit tu výplatu, cestu těch lidí zpátky a tak dál. A to mně přišlo jako geniální, abych řekl, protože právě na to existují i opravdu kouzelné třeba teorie, určitě všichni znáte, že jo, teorie ovládání davu, takovýhle, na co ty lidi spontánně reagují, co jsou spouštěče paniky, jo, víte, co to je? Tak co jsou podle vás, když máte dav a ten dav z ničeho nic se zblázní a ušlape nějaký lidi, co jsou ty typický spouštěče paniky? Souhlas, ale je to něco jiného. Ten oheň samozřejmě je ta základní příčina. Jo, a přesně, ale ten for je v tom, že my jako lidi, mimochodem, kdybyste si někdy chtěli jako dát nějaký jako zajímavý školení, který si myslím, že je pro lidi v komunikaci úplně jako esenciální, tak věnujte nějaký čas a prostor neurolingvistickému programování. Ona je to principiálně terapeutická metoda, ale z mého pohledu, jako pro lidi, kteří dělají komunikaci, je to úplně k nezaplacení, protože se tam dozvíte o tom,
jak my jako lidi máme ten plazí mozek, ten nejstarší, který je zodpovědný za to, prostě utíkej nebo bojuj. Pak máme na něm ten druhý, ten savčí mozek, který je zodpovědný za přežití ve skupině, protože se prostě evolučně osvědčilo, že když je těch lidí víc pohromady, tak přežijou lépe než jako jedinci. Že jo? Proto taky v těchto dobách největší trest nebyla smrt toho jedince, ale to, že byl vyhoštěn z té skupiny. A teprve nad tím je ten náš racionální mozek, ale ty dva pod tím řídí toho na člověka, jako jsem já, vy, kdokoliv další, daleko víc. A to NLPčko se hodně věnuje tomu, jak jako pracovat s těma dvouma mozkama, kterými normálně jako nenecháváme vědomě promluvit. Je to bude jako strašně zajímavý. Nicméně ta pointa je, že právě v těchto situacích se spouštějí tyhle ty jako staré reflexy, které jsou v těchto dvou mozcích. Jo, a ten for je v tom, že ty lidi reagují na vyděšený výraz v obličeji těch jiných lidí a právě zároveň na ty výkřiky. Takže vy, když potřebujete moderovat nějaký dáv, typicky třeba když vychází ze stadionu, jo, můj strejda svého času tohleto navrhoval, tak oni měli docela zajímavé zásady, které dostávali jako architekti, a to je, že v každém bodě té trasy z toho stadionu ten člověk musí mít nějaký přirozený bod, na který se dívá, aby se moc nekoukal kolem sebe. A je strašně důležitý, jaká se k tomuhle jako evakuaci pustí hudba, tak aby ta hudba měla i poměrně vysoké tóny a byly v tom hůř slyšet jakoby ty panické výkřiky, protože se to v tom víc ztratí. Jo, tak mimochodem, za mně se strašně líbí, když prostě ta naše práce je o tom, že nepracujeme jenom s tím racionálním sdělením, ale snažíme se v té naší práci právě hodně pracovat i s těma iracionálníma sděleníma, které oslovují naše nevědomí a podvědomí. A tady zrovna v těchto případech, kdy se jedná o důvěru jako elementární princip toho, co vlastně komunikujeme, je právě daleko důležitější ta práce s tím nevědomým a podvědomím. Jo, mám na to tunu příběhů, co jo a co ne. Za sebe můžu říct, že jsem se jako dost pobavil u jednoho, když když Německo byla tak nějak jako normální země a měli jaderné elektrárny jako zdroj energie, tak jim se stala taková jako na první pohled banální nehoda. A to je... Ne, to nebyla, tahle, to byla vážná. Ale jim se stalo to, že jim normálně, že jak máte ty záložní generátory normálně na naftu, jo, tak jeden jim prostě s nějakým řízením osudu chytnul ta nádrž na tu naftu. A co dělá ta nádrž s naftou, když hoří? Hodně čoudí, no. Takže on samozřejmě, že ho měl za úkol všechny uklidnit, že ho máte jadernou elektrárnu, z ní jde černý dým, tak lidi trochu panikaří, hlavně v okolí, že jo, což úplně nechcete. No, tak on udělal to, že se postavil a začal teda vysvětlovat, že je to jenom ten diesel agregát, že je jinak všechno pod kontrolou, akorát se postavil tak, že mu takhle zpoza té hlavy šel ten černý dým, jo. Takže taky to potom trochu řešili, že ty lidi okamžitě naskákali do aut, jeli pryč, jo. Všichni najednou po okreskách, tak si asi umíte představit, co se stalo. Jo, nicméně jenom jako chci říct, že právě ve chvíli, kdy je parametrem důvěra jakéhokoliv typu, musíte umět pracovat s tím nevědomým, podvědomým. A je zajímavé, ve chvíli, kdy tohleto povýšíte i na tu jako pozitivní část komunikace, tak najednou zjistíte, že se mění konverzní poměry třeba při prodejích a při spoustě jiných věcí. Osobně si myslím, že kdyby se chtělo dělat třeba nějaký jako další povídání, tak můžeme se věnovat jenom tomu, co jsou ty příklady právě práce s tím vědomým, nevědomým a tak dál. Mimochodem, ten plazí mozek zodpovídá, jak jsem říkal, za utíkej anebo bojuj. Co hledá nejvíc ten savčí mozek, víte to? Je to jeden z těch parametrů a myslím, že to je druhý nebo třetí, ale ten největší, co hledá, ten sav... Je to blízko a jako točíte se kolem podobných věcí, je to bezpečné prostředí. Jo, proto třeba v interní komunikaci úplně vidíte lidi, kteří jsou starý mazáci a dělají už to dlouho, a ty, kteří jsou noví, ty noví oslavují úspěchy firmy, ty mazáci se snaží jako těm lidem ve valné většině aspektů právě na té nevědomé a podvědomé úrovni říkat, že u nás je to bezpečné prostředí v té firmě.
jako strašně důležitý parametr. A právě, jakmile jste v téhle kategorii, nesmíte být jenom racionální, musíte být i iracionální. Tak, třetí příklad. To je, co podle vás? Kdo si myslí, že to je selhání sítě mobilního operátora? Okay. Kdo si myslí, že to je ten seroš? Už ne? Okay. Ale tohle je selhání toho sítě operátora. Tenhle je právě strašně zajímavý z pohledu toho word of mouth. Jo? A správně kývete hlavou a něco se vám na tom grafu nezdá. Zdá se mi to PR malý. Respektive ta komunikace, jako že je jenom jakoby jedna. Řekla bych, že bych čekala více vln toho, jak se to bude víc rozebírat a tak se v tom... Ale je to správná úvaha a dobrá nedůvěra, oceňuju. Za mě ten for je v tom, tohle je vlastně to červené je vytížení sítě. Respektive to, jak moc ty lidi zkoušeli nevědomky tu síť schodit. Jo, hele, ten příběh je jednoduchý. Já se vždycky musím strašně smát, když si na to vzpomenu. Jo, prostě jeden takový nejmenovaný mobilní operátor má centrum sítě v Říčanech. Když jedete z Prahy do Brna po D1, tak když projíždíte Říčanama, tak po pravé straně, možná si někdo vzpomene, že takhle jedete, tak je tam takový vysoký 50-metrový stožár. Jo, hned u Hopy. Tak až někdy tak si všimněte, tak tam je centrum řízení sítě. Jo, a všechno je prostě zajištěno, nic se nikdy nemůže stát, protože tam vede kabel datový z jedné strany, z druhé strany a ještě je tam, že jo, jako mikrovlnný skok pro případ nouze. No tak co se nestalo? Jeden den přišli borci, kteří měnili rák. To je taková ta skříň, do které, když přijde ten optický kabel, tak ty hády svítící rozpletete do takových jakoby jednotlivých slotů, který jako dělají ten datový přenos. Tak ten to tam zrovna jako šrouboval. A mezi tím, když stavili to logistické centrum Hopy hned vedle, tak tam prostě přišel borec, k jinému borcovi říkal, tu máš bagr, tady odsud, tam prostě 50 metrů, 1,5 metru hluboko, kopej. On říkal, jasně, šefe, prostě a jel. Cink. Tak to okopal, hele, trubka. 50 metrů, 1,5 metru hluboko. Normálně já si říkám, kdyby tam byl plyn, tak mohl doletět třeba až, já nevím, do Berlína nebo něco takového. Já rozkopal tu trubku, hele, ono to je v nějakým takovým divným textilním obalu, okopal obal, hele, tady jsou kabely. 50 metrů, 1,5 metru hluboko, má to tím bagrem překopal. Že jo, samozřejmě ani v tomto případě se nic neděje, vážení zákazníci, my na to myslíme, máme jeden kabel, druhý kabel, mikrovlnný datový přenos. A ten mikrovlnný datový přenos, ten se kontroluje jednou za 2 týdny, vypadá to tak, že někdo řekne zkouška spojení, na druhé straně, v té době to bylo ještě jako na Žižkově, jak už tam dneska ta řídící páka není, tam někdo prostě zapnul, on řekl běží, hotovo. Jenomže ten, co byl na tom Žižkově, tak když odcházel, tak aniž by na to jakkoliv myslel, tak povypínal ty vypínače. A protože ten, co byl na straně toho operátora mobilního, že jo, to vyzkoušel, že to funguje, tak to, že on to vypnul, si nevšiml. Takže v tu chvíli jeden to tam naplítal, druhý to překop a třetí to měl vypnutý. Vypadla síť mobilního operátora v celé České republice. Tak a teď se dostáváme k tomu, co říkali ty data, jo? Tak hele, tak co si myslíte, že byl tenhle pí vrcholek? Kdo si toho všiml jako první, že to spadlo? Hele, je to správná úvaha, byl to mobil. Mobil.cz a Mobilmanie. A ty udělali co? Zavolali to operátora. Jo, přesně, ty zavolali, čau frky, ty vole, vám to vypadlo. A říkám, asi jo, no, mně taky nejde telefon. Napevnou. Přesně tak, napevnou.
Na pevnou mi volali, já už jsem věděl, že mi to vypadlo. No a hele, ale teďka zajímavé pak bylo, co jsme udělali potom, jo, proto vám to vyprávím, jo, ale ten for je, všimli si toho ty onlineisti, ale co byl ten vrchol? Nejdřív to byly rádia, hele. Ty rádia začaly prostě normálně jako součást zpravodajství, že jak to jede co půl hodinu, ale prostě vypadl mobilní signál. No a teďka nastal problém. Protože co udělají děti, když jim řeknete děti, nelízejte nám v zimě zábradlí? Takže přetížili. Přesně. Normálně ty lidi za normálních okolností tam jenom stačilo, aby ten člověk na tom Žižkově vyběh nahoru, zapnul ty vypínače a cajk, jenomže mezi tím oni to začali točit v těch rádiích a teďka ten problém je, že ta síť je postavená na nějaký jako průměrný datový provoz. Jo. Vždycky nejvíce to navyšuje před Vánocema, jo, logicky, jo, ale ta pointa je, máte průměrný datový provoz. Ta síť je nejvíc vytížená, když vy zapnete ten mobil. Protože ten mobil, že jo, se přihlásí do nějakého HLR, to je home register, že jo, tam se jako řekne, já jsem tu zákazník, pak do VLR, tam pro změnu se mu přiřadí jako správný tarifní plán, aby se to dobře ufakturovalo, a pak ho to přihodí na tu nejbližší BTS, na který je, aby všichni věděli, kam se mají dovolat. Tenhle ten proces jako zhruba 25krát zatíží tu síť víc, než jako normální provoz. Jo, telefonní. Takže ty lidi, jak furt vypínali, zapínali ty telefony, jestli už to běží, tak oni tak přitížili tu síť, že to trvalo 8 hodin, než to naběhlo. Takže za těch 8 hodin, to už jsme byli v hlavních zprávách, jo, jako jeden z mých nejlepších šéfů, který jsem kdy měl, tak ten říkal, hele, on totiž měl ten den narození, říkal, mi tolik lidí už dlouho nezavolalo k narozeninám, oni si všichni vzpomněli, že mám nározky, když mě viděli, jak vysvětluju, proč nejde ta síť. Nicméně zase zpátky, my, že jo, zažijete tuhle kauzu, po letech se tomu zasmějete, v té době, kdy to je, tak úplně ne, protože teď to na vás začne padat, ty novináři přicházejí s historkama, jak paní rodila a nemohla si zavolat sanitku a teď to jede jedno za druhým, jo. Důvěra, produkt, jo, předchozí 2 kauzy. Tak my jsme si říkali, jak to jako vlastně zařídit, aby se tohle nestalo. Tak co byste vymysleli? Protože o tom je přece ta naše práce, ne? Tak my jsme si jako spočítali, že ten výpadek měl trvat maximálně hodinu, protože všechny SLAčka máme nastavený, že do hodiny musíme tu síť nahodit. Kvůli toho, že tu lidi tu síť přetěžovali, tak to nešlo. My jsme třeba seriózně uvažovali, už někdy, když byli třeba, to já nevím, kolik se to stalo, třeba v 10, jo, tak někdy kolem třeba 2., 3. už jsme si říkali, že začneme do těch médií říkat, nezapínejte si ty telefony. Jo, asi v nějakých případech jsme to i zkusili, nefungovalo to vůbec. Jo. Ale jako, co můžete v takovém případě udělat? No my jsme to řekli, samozřejmě, že nám to vypadlo. No. Neřekli jsme, protože to jsme to ještě nevěděli, že to byli kvůli toho borce s bagrem, jo, ale... No, takhle jsme to o hodinu posouvali všechno, vždycky, až někdy do 10. Oni to teda pak udělali tak, že tu si zapínali jeden ten vysílač po druhém, v té době jich bylo 2200, tak proto to trvalo tak dlouho, než to jako nemohli to zapnout najednou a museli jeden po druhém. Nicméně my jsme pak seděli s těma klukama z toho technology týmu a říkali jsme, jak to vlastně jako udělat, aby jsme se tomuhle vyhli. Tak pojďte, co byste jako vymysleli? Protože právě jsme se na to koukali z pohledu té měřitelné komunikace. Jo, jsme my jako schopní udělat něco, aby jsme zabránili těm lidem takhle přetěžovat tu síť, protože oni nám říkali, až se to stane znova, oni nám zase začnou přetěžovat tu síť, nám to zase bude trvat prostě těch 8 hodin. Takže komunikace, koukejte si něco udělat, nejlíp, aby se o tom nemluvilo. Ale spíše edukovat, aby to nedělali, že jako ten operátor asi ví, ne, že má největší jako ty nápor na ty BTSky v těch největších městech, takže to zapínat tam, aby se snížilo množství těch.
No, taky dobrá úvaha. A my jsme to udělali zhruba, jak jste říkali. My jsme se jako zamysleli nad tím, jako co to jako vlastně způsobilo, jo. Jsme si říkali, hele, on vlastně, kdyby nebyl tenhle vrchol, tak jsme to jako stihli nahodit včas. Ano, domluvili jsme se s nima, přesně tak, no. No a na čem, jak byste se s nima domluvila? No na jiný exkluzivitě. Jo, perfektní, to si zaslouží potlesk. Přátelé, potlesk, slyšeli jste to i vzadu? Ne. Hele, my jsme se vší zdvořilostí normálně přišli za těma klukama, co to dělali, a řekli jsme jim následující. Toto je jediný případ, kdy my vám řekneme nejenom pravdu, ale i celou pravdu, výměnou za to, že nám dáte hodinu čas. Takže my jsme udělali neformální dohodu jako tiskové oddělení, že když nám někdo zavolá z nich a řekne, hele, máte výpadek sítě, tak si zapnou stopky a my, když to do hodiny nenahodíme, tak pak o tom můžou všude psát. A faktem je, že jsem zažil 3 výpadky sítě, když jsem tam ještě dělal. A vždycky, když se o tom napsalo ve smyslu, měli výpadek sítě z toho a z toho, vždycky jsme to řekli popravdě, jak to bylo všechno. Ale důležitý je, že už vlastně oni všichni informovali o tom, že jsme měli výpadek sítě a už to běží. Takže tady já jenom chci zase ukázat, že proč má smysl dělat tu měřitelnou komunikaci, je v prvé řadě z toho důvodu, že ve chvíli, kdy rozumíte tomu problému, jste schopni přijít s nějakým řešením. Jo, a pro nás tam bylo důležité, že nám vlastně tehdejší šéf TSA, Fred Hrenčák, jako dal hlavu na stůl a řekl, hele, já vám slibuju, že za tu hodinu my to prostě spravíme. A když ne, a to byl ale zase požadavek pak z naší strany, jsme říkali, tak my ale pak řekneme, že máme průser. Vy po nás nebudete chtít, ať to jako dál někde držíme, když to nespravíme za hodinu, normálně vylezeme ven a klidně to budeš říkat ty, Frede, jo, že prostě je to špatný a prostě nepoběžíte a spravujeme to. A mělo to 2 zajímavé důvody. Vždycky mezi tím jako to nemělo tenhle průběh, co předtím, a za druhý podle mě on měl daleko větší motivaci, aby to do té hodiny spravili, protože věděl, že pak bude slavný. Jak jste měl ten výpadek těch 8 hodin, řešili jste v nějakém větším množství třeba vzájemné části zákazníků, kdy chtějí třeba kompenzovat to, že 8 No samozřejmě, že jo. Jak třeba tady s tím jste se vypořádali? Dali jsme jim volné minuty. Ale udělali jsme to asi standardně jako, řekl bych takhle, jako, je řekněme velkorysý přístup. Velkorysý přístup je, že řeknu, máte na týden volání zdarma. No jo, ale je tady faktor, který se jmenuje akcionáři a bonusy vedení a všech nás ostatních, když jako bude malej zisk. Takže většinou to funguje stylem, že každý, kdo se ozve, dostane tu kompenzaci. Jo, a myslím si, že to je takový jakoby industry standard víceméně všude, že když mám tenhle průser, tak samozřejmě tu kompenzaci nabídnu, ale nedávám ji automaticky, ale dávám ji každému, kdo si o ní řekne. Moje zkušenost je, že si o ní řekne třeba 10% zákazníků, když tam schválně není nějaký procesní jako blok. To by se na to třeba novináři? Prosím? To by se na to třeba Jo, jsme jim řekli, že dáváme tuhle kompenzaci. No. Jak se to ještě komunikovali během těch 8 hodin, než se to spravilo? No já můžu říct, že třeba, když jsme si pak právě dělali to vyhodnocení a dívali jsme se na to v detailu a seděli jsme na tom i s těma klukama z toho TSA, tak tím, že to byl náš první průser, jo, tak jsme neuměli nikdo správně zareagovat. Jo, proto vám všem říkám, mám to i pak na dalších slajdech, fakt donuďte každou firmu, ve které děláte, k nácviku krizové komunikace. To je jako, to je, přesně to je ono, pravidelně, že je to zajímavý pro ty média, jo, můžu vám tady pak naházet spoustu dalších příkladů. Zároveň to prostě jako strašně pomůže tomu, že ty lidi v té firmě pochopí vlastně, čím vy procházíte a zároveň si připravíte ty materiály. Jo, my, když jsme pak měli ty další průšvihy, tak hlavně už jako mezi tím jsme se jako dali tu práci i my jako komunikace, že jsme vlastně znali všechny ty techniky v tom jako NMCčku, v tom Network Monitoring Centru
aby oni nám nevolali přes 10 prostředníků, věděli, že mají zavolat rovnou. Já se přiznám, že na téhle kauze já jsem se fakt jako naučil to, že já jako třeba šéf komunikace jsem osobně zodpovědný za to, že dělám ty tréninky, ty krizové komunikace. A ve všech jobech od té doby, když jsem dělal tady tohle, tak jsem je dělal. A třeba se mi to strašně vypratilo v Monetě, jo, kde kauzu, kterou já jsem zažil jako s ranem na banku, byla úplně banální. Jo. V době, kdy my jsme řešili jako úplně jiný průser s akcionářema Agrobanky, jo, to je na samostatné povídání, řekněme, kdy ta důvěra byla trochu nalomená, tak se nám stal úplně jako banální incident. Prostě v bankomatu někde prostě na severu Čech došly prachy. Jo, ale co se prostě to nevymyslíte, co se prostě nestalo, šéfka finančního úřadu, jo, že jo, typicky, co se děje, že jo, každého 15. nebo 10. že jo, udělá to pip, pip, přišla výplata a teďka co udělá každý člověk? Ne, podle mě nejdřív, to je podle mě důležitý rozumět tomu chování, tak nejdřív se ten člověk podívá, jako mu nestačí, že to přijde jenom jako notifikace, on se i podívá do toho internetového bankovnictví, že tam ty prachy jsou, že jo. Řekne si, jo, stojí to za to, nestojí to za to, prostě takhle. Ale je to tam. A pak je teprve ten další krok, že ty lidi, kteří mají jako ještě to jako potěšení z těch peněz, té peněženky, tak jdou a vyberou si ty prachy. Jo, ale těch je stále méně. Nicméně ten problém je, že do téhle kategorie spadala šéfka finančního úřadu. A seběhla po těch schodech, out of cash. Oni krachujou. Oni krachujou. Zaběhla zpátky do kanclu. Holky, oni krachujou. Co udělá každý český člověk? Naběhne k bankomatu. Out of cash. Zaběhne zpátky. Takže během 10 minut všichni ti zaměstnanci toho finančního úřadu, krajského finančního úřadu, který měli dostat tu výplatu, zjistili, že si nemůžou vybrat peníze z toho bankomatu. Logicky, co udělali? Ne. To by bylo dobrý, ale oni ho měli v baráku. Napsali maila, bacha, oni asi krachujou, bankomaty jim nevydávají prachy. No ale, hele, řetězák za mě v pohodě. Problém je, že pod tím bylo napsáno prostě Věrka Veselá, finanční úřad. To byl ten problém. Takže já si takhle jakože v klidu sedím v pátek odpoledne, zvoní mi telefon a volá mi šéf, že jo, komerčního bankovnictví. Frky průser. Já říkám, jaký, nic se nic neděje. Říká, ran na banku. Já říkám, ran na banku, nemůže být ran na banku, nic se neděje. Říká, ran na banku. A teď řekl, to město. Já říkám, tak se jako rychle kouknu a už to vidím ty zprávy na těch sockách. A říkám, OK, ran na banku, tak. No tak, hele, co myslíte, že jsme udělali? No co je za problém? Hele, a samozřejmě, co je za problém s doplněním bankomatu? To trvá, že to dělá třetí. Jo, a i když je to extra a platí se za to nesmyslný poplatek, to trvá 1,5 hodiny, než tam dojede to auto. Takže samozřejmě ve firmě se sformulovala skupinka takzvaných jako postrkávačů, který seděli u té GPSky a takhle postrkávali očima to auto, ať už tam dojede. Ale po mně chtěli, ať to vyřeším, že jo, takže že jo, právě ale proč o tom mluvím je, že se mi okamžitě vrátilo to, že jsem dělal každý rok trénink krizové komunikace se všema šéfama poboček, což bylo nějakých, já nevím, 100-200 lidí, už ani nevím kolik přesně, který hned věděli, kdo jsem, co jsem, že jo, a vlastně jednoduchý příběh, okamžitě si voláme s šéfkou ty pobočky, ona říká, no já to vím, taky jsem říkala prostě Alešovi, ať ti hned volá, říkám, máš volat hned my. A já říkám,
bavila, jako co víme, že jo, tak běží nám tady řetězový maily a lidi panikaři už mi volali z firemní zákazníci, že si vybírají prachy, ať jim to nachystám, a já to tady nemám, cash, jo. Prostě panika, říkám, OK, dobře, tak co byste udělali na mém místě v tuhle chvíli? Já se bojím, že to je ta metoda. Podařilo se vám identifikovat primárního nosiče? Jo, přesně, to je ono. No přesně. Já jsem řekl, hele, znáš si z ní, protože ona mi poslala ten... Přesně. Přesně takhle to bylo. Takže já říkám, hele, okamžitě běž za ní do toho finančního úřadu, běž za ní. Ona říká, jak za ní? Říkám, se zvedni vem mobil a běž za ní fyzicky. Jestli tě nepustí, tak prostě rozkopni dveře, řekni, že je všechny zažaluješ, za ní. No a ona prostě za ní přišla a řekla, já tady mám Frkyho, on s váma bude mluvit, že jak byla taky, tak ona mě, ta paní z finančního úřadu, říká Frky, že já jsem na to zvyklý, no a ona tak... Hele, pointa byla následující. Kdo jste četli vyjednavače od Forsyta, ruku nahoru? Výborně. Pamatujete si na moment, kdy volal ten vyjednavač ministrovi financí, že potřebuje $100 milionů v briliantech? To byl, když jsem to četl, tu knížku, já jsem říkal, já to jednou v životě použiju jenom pro tu prču. Chcete slyšet to i s tím příběhem z té knihy, nebo ne? Jo, okay. Hele, jednoduchý příběh. A ten následující je vyjednavač, unesou si na amerického prezidenta, on je tam poslaný, aby ho jako zachránil a borec mu řekne, já chci $100 milionů jako výkupný, že jo, je to, vy s teroristama nevyjednáváme zase, ale je to syn amerického prezidenta, tak my je seženem. A on chtěl, aby mu je poslali v surových diamantech. Malý, velká hodnota, dává mi to smysl. No, pointa je, že ministr financí toto měl za úkol, říká, já ti to seženu cash, ale zapomeň na to, že bych to sehnal v těch neopracovaných diamantech. A on mu volá, ten vyjednavač, a říká mu, jako, sežeňte mi to. Mu říká, neseženu, neumím. Já jsem ministr financí a umím sehnat dolary jako cash, papírky, diamanty tady nevedem. A teďka, co on mu říkal ten vyjednavač? On mu říkal, pane ministře Greene, máte tam někde zrcadlo? On říká, mám. Říká, výborně. Můžete se postavit k tomu zrcadlu, abyste se na sebe mohl podívat? Tam podívá k tomu, tam říká, tak, já vám teďka chci říct, že tak, jako vidíte svůj nos mezi vašima očima, tak je jisté, že jestli zabijou syna amerického prezidenta, je to vaše chyba, že jste nesehnal $100 milionů v surových diamantech. Hele, za mě perfektní práce právě s tím nevědomým, podvědomým a vědomým, takhle mu to hezky propojil. Borec samozřejmě sehnal, že jo, tak já jsem byl v téhle situaci, tak já říkám výborně, tak se jí ptám, máte tam zrcadlo? Paní říká, ne, já jsem v kanceláři. Já jsem si v duchu říkal, je to prdele. A říkám, umíte si představit, jaká škoda vznikne bance, až vás zažaluje s tím vaším e-mailem, že jí došla cash, až si někde vybere někdo 2 miliardy a my vám to naúčtujeme? Umíte si to představit, jak dlouho to budete splácet? Paní řekla něco jako, Ježiši. Tak já jsem řekl, výborně, podívejte se, vyřešíme to, mám na vás jediný zásadní požadavek. Takhle vemete, mám pro vás připravený e-mail, ten jsem měl, ten jsem mi poslal, poprosil jsem ji, ať mi ho přečte. Ona mi ho do toho telefonu přečetla, řekla, tohle ne, tak já jsem řekl, výborně, změňte to, změnila to a pošlete to teďka na všechny ty lidi, kterým jste to poslala, plus to ještě pošlete na tu šéfku pobočky. A mě. No a ona sedla a poslala to. A samozřejmě, my jsme každému potom ukazovali, kdo volal. Tady je e-mail od té šéfky úřadu, tady je druhý e-mail, to poslala, spletla se, vtipná scénka, už jede,
jestli chcete, prachy připravíme a tak dál. Jo, tak za mě, jo, díky Forsythe, že jsi to napsal. Jo, myslím si, že tam byl ten klíčový moment, že jsme dokázali ten e-mail od ní jako získat rychle. Jo, a vlastně rovnou, jak běžela ještě ta panická vlna, tak rovnou běžela ta naše vlna, kdy jsme to vysvětlovali. A doopravdy to byla tak, že mi to chtěli i odvysílat Nova i Prima na jedno a nakonec v obě, když viděli ten e-mail. Já jsem říkal, musíte v té reportáži oba ty e-maily ukázat. A to oni už nechtěli, že to je jako málo sexy, tak to ani neodvysílali. Ta panika teda nezůstala jenom regionálně, to se jako posunulo celé. Hele, tohle vždycky jde strašně rychle. Ta rychlost u té důvěry je tam klíč a zároveň ta důvěryhodnost. Tam nejde jenom o tu rychlost. Já když tvrdím, že to není pravda, to je málo. Tam právě potřebuji zapojit to, že to ten člověk vidí, slyší. Jo? Je i dobrý, když si na to ten člověk může šáhnout. To jsou všechno jako aspekty, které právě jako utlumujou tu paniku. Tam ještě bylo dobrý, že na té nevědomí úrovni té šéfky toho finančního běželo to, že ona má průser, že služebního mailu posílala soukromou korespondenci. No ale tam bylo, naprosto souhlas, a ono bylo podle mě i klíčové, že tam šla ta šéfka té pobočky. Že přesně jak vy říkáte, místní honoraře, oni se znají, oni si to samozřejmě řekli a podle mě by i bylo i důležitý, že rovnou dostala ode mě už napsaný ten e-mail. Že jsme to jako vyřešili rovnou. Ona kdyby měla čas nad tím moc přemýšlet, tak by to poslala, já nevím, za 5 dní po 5 konzultacemi s právníkama ministerstva financí, to už by to bylo jedno, protože by nám někdo vybral 5 miliard a ono je to strašně drahé z toho důvodu, že ta banka má povinnou míru minimálních rezerv a oni, když vám ty lidi vyberou prachy, tak nejenom, že jako přijdete o prachy, ale ještě musíte navyšovat svoje peníze, ty rezervy, které máte u České národní banky. A to je na tom to nejdražší, protože si to musíte půjčovat rychle a když si půjčujete rychle, tak ta cena peněz je vždycky největší. Jo, takže třeba můžu říct, že po této kauze jsem ještě přitvrdil s těma tréninkama a normálně jsme měli jako vypracovaný proces na zvládání paniky na pobočkách. Jo, říkali jsme tomu rozpouštění zmrzliny. A to je jako, co má dělat šéfka pobočky ve chvíli, kdy se jí tam z jakýhokoliv důvodu udělá řada 10 lidí, jo, tak přesně jsem s nima trénoval, když jí tam přijede někdo s kamerou, co má dělat a co má dělat s těma lidma. Jo, a mám těch kauz s tím ranem na banku víc a několikrát se nám stalo dokonce přímo to, že tam přijela ta televize to natočit a on už tam nikdo nebyl. Jo, a co jsme udělali? Co byste udělali, abyste rozpouštěli frontu? Přijdete za těma lidma, řeknete, běžte pryč. Bude to fungovat? Pořád tam jsou. Hele, my jsme na to udělali a jsme to úspěšně otestovali, že okamžitě přijde šéfová té pobočky, nesmí to dělat nikdo jako z nižší šarží, řekne dobrý den, já jsem prostě Vlaďka Radostná, jsem tady šéfka pobočky, známe se roky, proč jste tady, že jo, řada poslouchá. On řekne, já se potřebuji vybrat prach. On říká, to není problém, my máme ale limit na výběr hotovosti bez jako předchozího objednání 100 000. Chcete 100 000 hned, a nebo se s váma domluvíme na schůzce, na zítra, na pozítří, my vám to přichystáme a dostanete to v klidu. Aspoň vás tady nikdo neokrade, když vyběhnete ven. Vždycky ty lidi řekli, já chci 100 000 hned a domluvte mi schůzku. A ve valné většině případů, když to byl jako řízený útok, protože to jsem si zažil, tak i ten řízený útok nefungoval, protože prostě přijela televize, tam už nikdo nebyl. Všichni jako, jaký problém. Jo? A ty lidi, když pak viděli, protože jsme je pak ještě zpracovávali postupně, tak většinou, a ještě jsme jim jako drobně připomínali, že když si vyberou ty peníze hned bez udání důvodu, tak je za to 5% storno poplatek. A když to ale potom do týdne vrátí, tak jim ten storno poplatek snížíme o 3%, protože ty 2% potom to je za blbost se platí. A to taky jako dost dobře fungovalo. Spousta lidí řeklo, já 5% ze svého vkladu nedám. Jo, tak je obrovský rozdíl si ty věci připravovat v klidu
a je obrovský rozdíl to dělat jakoby pod tlakem. Jo, proto má smysl doměřovat si ty negativní kauzy. Jo, já třeba musím říct, dneska, když já někam jakoby vlezu, ať už jako zaměstnanec nebo kontraktor, tak si právě nechám ukázat všechny i ty minulé případy, kouknu se na to s těma lidma v klidu, i vám ukážu potom, co z toho dělám. A vlastně to dělám z toho důvodu, abych si jako přesně ty věci vytipoval v klidu, natočil si klidně ty videa dopředu, v nejhorším je nepoužiju, prostě stojí to za to. A většinou to má i tu výhodu, že ten CEO, vždycky požaduju, aby se součástí tohohle tréninku byl i ten CEO, donutím ho natočit i ty krizové videa a většinou ty lidi mají potom daleko menší problém souhlasit s tím, co po nich chci, protože už jako během toho krizového tréninku samozřejmě na ně použiju všechny zakázané techniky, které jsou jako alternativní odpovědi, zakázané varianty, prostě všechno, že jo, co určitě na to máte vyškolení všichni, tak jako ve chvíli, kdy on na to vyškolení a vyzkouší, tak potom většinou jako je s ním daleko příjemnější spolupráce. Protože chápe, že já jsem ten štít mezi ním a tímhletím zážitkem. Nicméně je to zpátky o tom, jestli jako měříte ty čísla, prachy, protože pak umíte ukázat tu přidanou hodnotu a mluvíte jako o reálných číslech. A ještě k tomu většinou dělám to, že se snažím dělat media tréninky pro CFO, jo, protože oni většinou nejsou úplně jako největší extroverti a berou to jako přidanou hodnotu a já po nich chci vždycky jedno jediný. Víte, co to je? Aby na to dali prachy. To oni dají sami rádi, ale já po nich chci něco jiného. Pardon? Aby nepoužili odborný termín. To taky ne. Já chci, aby to udělal něco pro mě. Něco pro mě daleko důležitějšího. Abych měl online přístup k těm číslům. Jo, hele, já po něm vždycky chci, ať mi vysvětlí, každá firma má měsíční reporting a já po něm chci, ať si se mnou dá 5 sezení, nebo taky jak víc jsem v těch číslech kovaných, už je to třeba míň, jo, ale ať mi to jako vysvětlí, co v těch číslech přesně je. A tím, jak se i sám ptám, tak mám výhodu, že vím, kolik jsou třeba budgety jiných oddělení, což ne vždycky všichni chtějí vyzdílet, jo, rozumím tomu. A pak s ním chci, ať se mnou zkonstruuje cost of acquisition a cost of retention. Jo, to já si vždycky dělám automaticky. Kolik mě stojí získat nového zákazníka, kolik mě stojí udržet stávajícího. Protože z pohledu i té měřitelné komunikace to je absolutní jako rozdíl, jestli hrajete na to, že nabíráte nové zákazníky, nebo chcete oslovat i stávající, ať neodcházejí. A ono se to nezdá ve spoustě biznisů, už je to tak, že je levnější udržet zákazníka, než získat novýho. A většinou po této diskuzi třeba minimálně mi ten CFO nedělá to, že mi automaticky navrhuje snížení mýho budgetu, jenom proto, že prostě dělá budget cost a je zodpovědný jako za snížení rozpočtu. Takže jenom tím chci říct, jako ta měřitelná komunikace, to není o tom, jaký uděláte AV na nějaký téma. Ta měřitelná komunikace je o tom, jaký dopad na EBITDU firmy máte. Jo, proto jsem se vás na začátku v zásadě ptal, jestli víte, jaká je EBITDA vaší firmy a z čeho je tvořená, protože to je ten základ, jak jako má vypadat ta měřitelnost a co tam vlastně jako doopravdy hledáte. No a jsme u posledního grafu. A kdo si teda myslí, že to je... Ano, je to ten seriál. A to je taky krásný příběh, protože se to týká úplně celé jedné kategorie biznisu, ve který platí, že i špatná zpráva je dobrá zpráva. Co to je? Ano, je to show business. Hele, můžu říct, že roky, protože když začal, já vlastně ve druháku na Vysoký jsem byl jeden ze 3 lidí, který jsme založili Českou informační agenturu. Jo, to, že jo, dneska dominantně Monitora dělá media monitoring, Newton dělá media monitoring, ale v té době byl jenom Newton a v začátcích a my. A vlastně my jsme přišli jako první s tím, že si za mediální analýzu budeme účtovat 120 000 měsíčně. Jo, v té době průměrná cena za analýzu byla 8 000.
že samozřejmě tak z něčeho musíte žít, že? Tak jako, ale těšilo mě, že třeba z Czech Top 100 jsme dělali pro 50 minimálně. Jo? Faktem je, že v té době měli ještě ty komunikační oddělení i nějaký budgety, jo? To je třeba taky jako říct. Jo? No nicméně ta pointa je, že my jsme si jako opravdu pečlivě hráli s těma číslama, nejenom ve smyslu AV a spol, ale co nejvíc jsme se to snažili doměřovat k těm jednotlivým jako případům a vlastně do velké míry i spousta těch věcí, co jsem se na tom tehdy naučil, mě dneska velmi dobře živí, protože vidím ty situace, jako vám tady ukazuju. Tak tohle jsou krizové případy, ale já mám ještě daleko větší portfolio jakoby těch pozitivních případů, co zvyšuje ty prodeje. A když tom pak začnete vidět tu logiku, tak to dost pomáhá, protože můžu vám říct, že ty lidi se chovají stejně. Já si dělám každý rok jeden typ výzkumu, který jsem víceméně trochu okoukal od blesku. A musím říct, že nemění se ty konverzní poměry podle toho, jak lidi nakupují. Mění se to prostředí okolo nich. Pořád potřebujete zhruba stejné množství vzkazů, který někomu řeknete, aby on nějak změnil svoje nákupní chování, jenom jako se mění to množství zprávek, kterým on se pohybuje, ten člověk. Ale ten základ se nemění, ty lidi jsou podobní. Jo? Hele, tenhle příběh je kouzelný v tom, že to je příběh jedné nejmenované televizní stanice, kterou její vedení ovládli Rumuni. Už si vůbec nevzpomínám, která to byla. A ten for byl v tom, že oni přišli, že jo, co je nejdůležitější oznámení pro každou televizní stanici? Přesně. Kdy se oznamuje programový schéma? Přesně. A daleko důležitější je to podzimní, protože co? Je vánoční sezóna a všechny firmy utrácejí prachy v té televizi, takže vy potřebujete tu sledovanost. Jednoduchá logika. Takže třeba můžu říct, že děkuju Železnému, protože třeba v době, kdy já jsem dělal mediální analýzy pro Českou televizi, tak jsme vlastně pochopili, jak ten chlap byl geniální v tom, jak on přemýšlel o tom, jak vlastně komunikovat to programové schéma. A můžu upřímně říct, že v té době by mě to ani omylem nenapadlo to dělat tak chytře, jak on to dělal. Nicméně, tenhle příběh je jiný. Tenhle příběh je o tom, že prostě v rámci úspor ty lidi z toho managementu měli skvělou zkušenost v Turecku s jedním seriálem. Říkejme tomu třeba Amanda, to je úplně jedno. Jo. Prostě oni věděli, že v Turecku Amanda na to čuměli všichni. Jo. Prostě něco jako u nás ordinace v Růžových darech, já nevím, prostě všechny tyhle. Jo. Takže oni přišli s geniální myšlenkou, proč utrácet peníze za produkci něčeho tady, když to prostě zalevno dovezeme a divák v Turecku jako v Čechách, on na to bude koukat. Byl bych rád, kdybych si to mohl myslet. Já za sebe teda mám intenzivní pocit, jak jsem říkal, dělám ten pravidelný výzkum, tak jedna z věcí, která mě tam zajímá, jaký množství textů jsou lidi dneska schopni zkonzumovat. A teda musím říct, že mě úplně děsí, že dneska pro většinu lidí je jako maximální množství textů, který jsou schopni zkonzumovat za normálních okolností, jako není to, že se to učím a musím, nebo něco takového, 3 odstavce. Co dneska, a tím myslím, že to je jako ultraanalytický text, jo, kde vysvětlujete, proč je třeba drahá energie, jo, nebo něco takového. Pokud to neumíte napsat na 3 odstavce, nikdo to nebude číst, protože už to ty lidi jako nezvládnou přečíst. Jo, ale teďka ta pointa u toho seriálu je v tom, že oni přišli s touhle myšlenkou. Samozřejmě všichni jim řekli, na to ty lidi fakt čumět nebudou, protože ono to mělo jeden zásadní problém. Já si myslím, že my jako Češi jsme jako dominantně příběhoví. Podle mě dobrý český seriál, detektivka, cokoliv, když to nemá jako aspoň trochu nějaký příběh, tak český divák jako ještě jako
ještě naštěstí jako mu zůstávají nějaké jako kognitivní schopnosti, že jako má pocit, že tam něco chybí. Jo, a tady ten seriál vypadal zhruba tak, že prostě, vymýšlím si to, jo, Jorge Amanda. No, Jorge říká, miluji tě. 2 sekundy pauza. Já tebe taky. A takhle to jede, jo. No hele, pointa byla následující. Udělali tiskovou konferenci na programový schéma. A teďka, ale na tom je ten magic těch negativních zpráv v tom showbiznise, jo. Ty novináři se na to koukli a napsali, že to je strašná sračka, že na to nikdo koukat nebude. Co udělá český národ vycvičený? A dívá se na to přesně. Koukne na to, zjistí, že je to sračka, přestane se na to trochu koukat. Co se stane mezi vedením a tiskovým oddělením? Přesně. Blbě to komunikujete, nevysvětlili jste jim to, teď ty lidi na to nekoukají tak skvělý, v Turecku to funguje. Znova. Tiskové oddělení dělá co? Druhá tisková konference. Novináři překvapivě napsali, mysleli jsme si, že je to sračka, teď už to i víme. Co udělá český divák? Hele, ale bacha, český divák je lepší, protože byli lidi, kteří si toho nevšimli, tak to jsou ty, kteří se na to podívali tady, když jim to připomněli, ale pak už nikdo nezastavil ten propad. Byť bylo samozřejmě zase zajímavé sledovat, jakým způsobem se to komunikovalo, že jo, nejdřív pro velký úspěch mezi diváky to posouváme do pozdějších nočních hodin, aby to stíhali i ty, kteří přicházejí z práce pozdě. Pak jsme zjistili, že se to strašně líbí jako maminkám a našim babičkám, tak to přesouváme do dopoledního času. A pak jsme zjistili, že vlastně reprízovat Pana Tau je daleko lepší, tak jako reprízujeme Pana Tau. Nicméně, z pohledu měřitelné komunikace je na tom zásadní co? Že v showbiznisu je nejhorší, když se o vás nemluví. Jestli se trefili s reklamníma blokama do těch píků. No tam je právě problém, že třeba, že tehdy to bylo ještě jinak, ale dneska už je to tak, že jsou poměrně nezávislé metriky, kde oni, když mi nenatočí čísla, který jsem si koupil, tak mi to musí jako točit delší dobu. Jo, nemluvě o tom, že s tím mám já problém, protože třeba musím říct, že většina těch kampaní je postavená na tom, že vy ty prodeje musíte udělat v nějaký době. To není o tom, jako, že jo, já mám nastavený cíle na první 3 dny po začátku, na týden a takhle jedu jako v blocích a když nedodávám ty čísla, tak mám problém. Takže pak samozřejmě automaticky hledám jinou strukturu médií, že jo, předělávám media, plány a tak dál a sypu to víc tam, kde mi to funguje. Takže ono, když to jakoby nefunguje té televizi, tak ona s tím má taky problémy. Proto vlastně i ty televize za sebe si myslím, že velmi inteligentně vlastně dneska se snaží rozkládat i tu sledovanost jakoby do televize, do onlineu a do jiných věcí, proto vám pouštějí dneska, že jo, víceméně všechny videa v článcích automaticky při načtení, přesto započítává do těchto čísel, přestože to jako podle mě fungovat nemůže, ale jako věřím, že v těch velkých číslech i jako 0,5% udělá jako velký výsledek. Jo. Nicméně, no. No, to tam ještě zkoušeli jako právě komunikovat to, že se to posouvá do těch výhodnějších časových termínů, to už jako bylo úplně irelevantní. Za mě, co je na tom ale vlastně strašně důležité, jo. Podle mě, jakoby špičkový komunikační oddělení poznáte podle toho, že na sebe vymýšlí i negativní zprávy. Jako úplně, jako to myslím seriózně. Nám se svého času stalo v Oscarovi, že nám ty novináři říkali, hele, už se toho o vás píše moc pozitivního, prostě
my už to ten šéfredaktor jako otlouká o hlavu. No tak my jsme se jako sedli a vymysleli jsme na sebe jako negativní zprávy. Že je lepší, když to vymyslíme my, než když to udělá někdo jiný. Jo? Ale mě na tom tehdy strašně jako zaujala jiná věc, a to je, že ta negativita je nositelem pozornosti. Přesně tak. Jo? A podle mě dneska je to vlastně ještě důležitější. Já si opravdu seriózně myslím, že jako rozumět tomu, co jsou vlastně jakoby negativní zprávy v tom mým biznisu, je klíč k tomu umět prodat ty zprávy, které já chci. Jo, a já na tom budu mluvit na některý z těch dalších přednášek nebo v rámci toho think tanku, to je jedno teďka. Já jsem třeba dělal velmi zajímavý biznis, kde Babiš byl náš nejlepší prodejce. Nám to trvalo asi 2 měsíce, než jsme si toho všimli, ale prostě když Babiš v rámci covidu dělal ty tiskové konference vlády, kde on měl takový to svoje nekonečné mudrování a pane ministře, řekněte to jméno, tak on dělal tu geniální věc, že on vždycky úplně vyděsil ten národ a ty lidi šli kupovat všechny věci, které nějak souvisely s tou pandemií. Takže já ve chvíli, kdy jsem to viděl v těch číslech, jakože mi to trvalo 2,5 měsíce, než jsem si toho debil všiml, tak my jsme pak všechny reklamní prachy točili jenom 2 dny před tiskovou konferencí vlády a 2 dny po tiskové konferenci vlády a té firmě to vydělalo s 30 000 investicí 260 milionů korun. Co? Ale za mě to je o měřitelné komunikaci. Mohl si toho všimnout úplně každý. Co já jediný chci říct, že jako naučte se pracovat i s těma negativníma tématama. Protože jsou nositelem pozornosti, protože právě ten chudák plazímozek, ten je zodpovědný za vyhodnocování rizik, jo, to zatím ještě nikdo jako nerozklíčoval, jak přesně se ty rizika vyhodnocují, jestli to je nějak jako zděděný, anebo jestli je to naučený. Takže to já vám neřeknu. Mimochodem existují ale velmi pěkné psychologické teorie, které se zabývají strachem. Je 5 základních druhů strachu, podle mě každý člověk v komunikaci by je měl velmi dobře znát, protože když je vhodně použijete třeba na začátku zprávy, kterou vám nikdo nemůže ovlivnit, což jsou všechny živý vystoupení, tak přirozeně natáhnete daleko větší pozornost na toho mluvčího, než když jenom jakoby řekne to svoje. Jo, takže třeba já, když dělám výzkumy, jo, který pak používám v komunikaci, tak jeden vždycky z klíčových atributů je, že se ptám i na ty strachy, co ty lidi mají spojený s tím produktem. Co je na druhou stranu, jako potom ale klíčový, co je špatná zpráva, která sestřeluje prodeje, a co je špatná zpráva, která klidně zvyšuje prodeje. Dokážete mi to říct? Jaký je rozdíl mezi špatnou zprávou zvyšující pozornost a špatnou zprávou snižující prodeje? Jo. Beru. Ale jak já poznám, když si jako vybírám, že tohle budu chtít tlačit a tohle ne? Ta úvaha se mi moc líbí. Já se přiznám, to je vždycky, co mě zajímá nejvíc. Kdybyste se koukli, v jakýkoliv firmě za poslední 10 let dělám, vždycky nejvíc se snažím komunikovat ty vysoce maržové produkty. Jo? Mám s tím problém pak s produkťákama často. No. Správně, ale když vezmete ten rozdíl, za jaký okolnosti to tu reputaci poškozuje opravdu a za jaký vlastně ne. Nabídnout tomu klientovi, že koupí tohoto produktu, se něco vyrovná v té špatné zprávě, která třeba panuje? Dobrá úvaha a myslím něco jiného. Jo? Určitě to platí. To taky, ale za mě to, na co se ptám, já to řeknu na příkladu. Když řeknu, že Mini Cooper je drahý auto, je to špatně nebo je to dobře? Když řeknu, že Dacia je drahý auto, je to dobře nebo špatně? Je to poměr toho, co přináším tomu klientovi v tom, co ztrácí a co získá? Je taky dobrá úvaha. Já to řeknu, možná to jenom chci slyšet jakoby svýma slovama a špatně se na to ptám. Za mě je něco, co jsou jakoby reálné brand values,
Jo? V případě Dacia brand values, jakoby, která je vnímána tím zákazníkem, je rozhodně nízká cena. Takže za mě články, které říkají, že Dacia nemá nějaký ultra tempomat, který je adaptivní a já nevím co vše, mě vůbec nevadí, přestože je to špatná zpráva. Pakliže ale z toho třeba kontextově nebo explicitně vyplývá, že je to pořád nejlevnější poměr cena-hodnota na trhu. Kdežto u toho Mini Coopera mi vůbec nevadí, když někdo napíše, že to je vlastně strašně drahý auto, ale za to je to stylovka, kterou má jenom někdo. A to je úvaha, kterou byste v tom plánování měli rozhodně udělat, aby se vám nikdy nestalo, že to, co jsou ty skutečné hodnoty značky, jsou předmětem těch negativních kampaní. Ale pakliže ne, tak to nevadí a můžete tu část té negativní komunikace použít jako to přitáhnutí pozornosti. Jo, a to si myslím, že je ten jakoby základ. Já třeba fakt analýzám těch negativních kauz se věnuju asi jako vlastně nejdýl a právě spoustu těch věcí, když jsem to pak viděl v těch číslech, mě donutilo změnit pohled na tu negativní komunikaci, jenom je to jako většinou třeba nevybalovat na ty šéfy v těch firmách hned, že porozjede, protože to většinou panika a bojíme se a nepřilehvejte, jo, a tak. Ale je dobrý jako být nastavený na situace, kdy to nastane, třeba u konkurence. Protože samozřejmě, když u konkurence nastane negativní komunikace, která jde po těch jejich hodnotách značky, tak vy máte co? Úžasnou příležitost prezentovat se v tu pravou chvíli jako správný substitut. Jo? A to je na tomto kouzelné. Dokážete mi někdo vyjmenovat nějaký příklad někoho, kdo to dělá a dělá to dobře a chytře? Hele, to nevím. Neviděl jsem na to ty čísla. Proč si myslíte, že to bylo špatně? Že jsou ve ztrátě? Ne, to bylo vždycky MOL, CZC bylo vždycky výdělečný. Ale nevím. Ale přesně, ale musím říct, že my jsme rádi založili think tank na tohleto, to bude můj 3. na měřitelnou komunikaci a tam bych se o takovýchhle přesně jakoby sporech, protože podle mě v inteligentně vedeném sporu je největší znalost, tak bych se tomu chtěl věnovat. Jo. Ale třeba já jsem si toho prvně všiml, že nám to dělal, jak jsem mluvil o tom výpadu sítě, tak kdykoliv nám jako Oscarovi nebo T-Mobile vypadla síť, tak víceméně v řádu hodin Eurotel pouštěl reklamu, kde letěl takovej ten orel nad tou krajinou, máme nejstabilnější pokrytí. Jo, ale za mě to je přesně nádherný příklad jakoby toho, kde ty vaši zákazníci že si nezavolají, je to pro ně problém a vy prezentujete, že s náma si zavoláte s největší jistotou. Jo, a já mám fakt vyzkoušený, že když jsem něco tohle třeba prezentoval nějakému boardu a říkám jim, že součástí naší strategie není jenom, že hrajeme ty naše témata, ale že i čekáme, že nastane tenhle průser, tenhle nebo tenhle typově konkurence a my na to budeme reagovat takhle a budeme na to reagovat hned a já na to chci mít extra discretionary budget pro tyhle situace, který mám pod CEO, tak když pak ta situace nastala, tak já jsem pak samozřejmě vychválil board, jak byli jako chytrý, že to schválili, ale přijde mi, že to jsou přesně ty body, kdy jako opravdu si ta firma vás začíná vážit jako komunikačního oddělení, protože většinou každý si žije trochu ve svém silu a s tím, že by se konkurenci jako mohl stát průser a my na to rychle zareagujeme, tak to vydává málo kdy. Tak jenom na tom chci ukázat, že ta negativní komunikace se strašně často vnímá jenom jako krizová komunikace. A to je velká škoda, protože těch věcí, co se s tím jako s nositelem pozornosti dá dělat, je daleko víc. Jo, a zase jsem zpátky u toho, že jako není marný nenechat se semlít tou komunikační rutinou. To já si myslím, že je největší nebezpečí hned po té, co neznáte strukturu svojí EBIDy pro komunikační oddělení. A to je, že prostě vás to sežere. Jo, a nevím, jak to máte, mě už to v životě sežralo mnohokrát. Jo, prostě z toho nabalí hodně, že jo. Teďka ta naše práce je složitá v tom, že vždycky je nás málo, jo, a nejlíp, když kombinujete eventy, oznámení
ad hoc věci a zároveň strategické věci, tak je snadný jako toho mít najednou moc, tak ono potom není čas se zamyslet nad těma opravdu systémovejma věcma. Proto říkám, že velmi často, když si člověk dá tu práci a udělá ten deep dive do těch čísel, tak si sami poškrtáte některé projekty, kde si prostě řeknete, že nás to baví, milujem to, ale prostě to pro tu firmu nemá přidanou hodnotu. A já vám rychle ukážu, jak se to dá udělat. Jo? Nicméně, poprosil bych vás, povstaňte, protože vidím, že jsem ještě nevyčerpal téma, ale už jsem vyčerpal posluchače. A poprosil bych, všichni ujdete vpravo v bok, tak, správně. Položte ruce na ramena osoby stojící před vámi a masírujte obě, ano, a masírujte. Tak, masírujte, hezky, dobrý. Teďka čelem vzad a vraťte to tomu, kdo masíroval vás. Já bych chtěl. Dobrý, děkuju. Ano, ano. Ano, občas, když tohle dělám někde třeba na nějaké škole, tak musím vysvětlovat, kde přesně začínají a končí záda. Jo, to jsem rád. Nicméně, hlavně u té skupince tamhle vzadu jsem viděl, že vlastně by tohle stačilo jako samostatný, že jo, program úplně v pohodě. Hele, co já vám jenom chci říct, už jsem na konci, zbývá posledních 10 minut. Já jsem vám ukázal nějaký 4 základní příklady vlastně pohledu na krizovou komunikaci, ale z pohledu měřitelné komunikace. Za mě je dobrý, když si děláte tu přípravu, ať už na pozitivní nebo na ty negativní komunikace, když si to vyzkoušíte namalovat, když si pak z toho uděláte síťový graf, protože to se vždycky všem těm lidem, kteří mají rádi čísla, líbí. Co mně se jakoby osvědčilo, že si to tady na té levé ose trochu jako sortujete podle stakeholderů a vyplývají z toho nějaký scénáře. A doporučuji vám všem, abyste si něco podobného zkusili udělat u sebe. Jo, není to žádná raketová věda, vůbec jako nejde o to, jestli to máte dokonalý nebo ne, jde o to, že vás to jako přirozeně dovede k nějakému zamyšlení. A co bych jako chtěl říct, že když už byste náhodou se do téhle fáze dostali, tak podle mě, a je to přitom vtipný, jo, já si úplně pamatuju, že kde mě to vlastně naučili, bylo v GIčku, jo, v dnešní monetě, ale ono je důležité říct v GIčku. To byla ještě jiná firma. Jo, protože ta firma v době, kdy já jsem tam dělal, byla, já nevím, 130 nebo 160 let na trhu, během těch let několikrát málem zkrachovala a měla neuvěřitelně jako inteligentní oddělení o 15 lidech, který bylo pod CEO, tehdy Jeffem Immeltem, který bylo zodpovědný za vytváření firemních strategií, kde jako můžu říct, že to byla neuvěřitelná zkušenost dělat s těma lidma, že ty mě naučili hodně přemýšlet o pořadí věcí, jak je dělám, protože často to pořadí ty věci buď zjednodušuje, nebo dost zesložiťuje. Ale to je na dlouhý samostatný jiný povídání. Nicméně tam jsem poprvé zažil, že oddělení interního auditu bylo tak dobrý, že já jsem se na ty interní audity normálně i těšil. Protože ty lidi, kteří to dělali, ty audity, to nedělali ve stylu, my tě potřebujeme nachytat, ale opravdu oni mě donutili se zamyslet nad tím, jestli přemýšlím u těch procesů. Takže já jsem v té době strašně nadával jak špaček, že jsme museli dělat komunikační procesy a mít zpracovaný manuály a takovéhle věci, jo, protože jsem byl blbej, nenapadlo mě, že to můžu jako někde jako snadno skopírovat, jenom zadaptovat. Že to měli ve všech těch zemích, kde to už měli, tak to měli. Jo? A zas taky jiný to nebylo. A já blbec jsem to z gruntu vymýšlel celý. Jo? Ale to fakt není marný, když někdo vás donutí to zkusit sepsat. Jo? Takže za mě není od věci
si sám požádat o audit mých komunikačních procesů a má to i tu výhodu, že když si o to požádáte vy, tak si o to požádáte v době, kdy nemáte sezónu. Jo, protože je určitě příjemnější dělat audit komunikačních procesů v červenci a v srpnu, než třeba v době, kdy máte launch klíčových produktů, oznámení, setkání, vyhodnocení, výročních zpráv, setkání valných hromad, všechny věci, co se valí. Ale fakt můžu říct, že když se na to kouknete pozitivně, tak mnohdy budete překvapení, co vlastně ve skutečnosti i ve svém týmu nosíte za skvělý nápady, na který prostě není čas. Jo, pak třeba o tom se budeme bavit asi hodně na tom třetím povídání. Zkuste si nastavit vlastní KPIs. Schválně zkuste tak na mě jako hrnout, jaký KPIs máte. Víte, to jsou KPIs. Je někdo, kdo neví, co je KPIs? Nestejte se, zvedněte ruku. Jsou jakoby takový ty měřitelné cíle. No, tak jaký máte cíle? Komunikační strategie. OK, jakože bude. V nějaký podobě třeba, která bude schválená představení. OK, takže schválená komunikační strategie. Jo, podle mě. A fair KPI. Souhlas. Jasně, znalost značky, super. Jasně, a jaký je klíčový KPI v rebrandingu, co máte? Znalost značky, která bude se měřit. Okay. Ale není nastavená, takže bych vám řekla nějaký konkrétní číslo, ale to. Okay. Mně třeba u těch rebrandingů se líbí, když po mně chtějí jako value proposition. Že to není jenom o té reputaci, ale oni chtějí, aby v nějakých parametrech jsem byl líder nebo něco. Active consumer base. A co to je? To neznám. Active consumer base. A jak to měříte? Active consumer base. To jsou vlastně děti, je to od 1 do 12 Lego, kterým bylo zakoupeno aspoň jedno Lego po dobu 12 měsíců, poslední 12 měsíců. To je ale super parametr. Já to zkusím přeložit do svojí řeči, že sledujete, jestli si to dítě aspoň jednou za rok koupí nový Lego. Rodič, pardon. Jediný rozdíl, víte, jaký je jediný rozdíl mezi dospělým mužem a malým chlapcem? Jo, v ceně hraček. Tak co máte za další KPI? A to se mi líbí, tohle mě přijde super. Jestli to umíte trackovat na úroveň zákazníka, umíte? Na úroveň zákazníka děláme výzkumy, které jsou vlastně Jo, plošně. OK. od globálního přes regionální. A tohle se mi moc líbí, tenhle cíl. Typově v bance to děláš v podstatě vždycky. Tam to je základ v podstatě práce se CRMkem a kampaňovým management. Hele, třeba já, když jsem byl v bance, tak jsem měl jedno svoje tajné KPI, který jsem prezentoval, až když jsem byl fakt jako nejlepší. A já jsem chtěl, ať moje tiskové zprávy jsou nejvíc přebíraný. Což mě vedlo k tomu, že jsem jich začal dělat míň. To nebyl ten původní záměr. Ono to totiž bylo tak, že já jsem si nejdřív v těch analýzách všiml, že Kláře Gajduškový, za mě opravdu úplně špičkový jako šéfce komunikace, která dělala v Erste, jo, tak ona byla oparník před náma, když já jsem tam nastoupil, když jsem to viděl, jak jí přebírají tisku, tak jsem říkal, hele, tak já chci, aby jsme jí doběhli. A díky tomu, že jsme to v těch číslech začali trackovat, tak už jsme úplně jako v některých věcech se změnili. Třeba začali jsme vydávat tiskové zprávy kdy? Neděli, přesně. Protože kdy je největší šance, že vám přeberou šitovou tiskovou zprávu? No v neděli ve 2, že jo. Co se smějou, vědí. Tak to máte za další KPI. Jo. Je spousta brandů, kde si myslím, že to je naprosto fair. Jak měříte engagement? Jako normálně? Skrz social. OK. Když si natrakujete do data studia ty menšiny na socialu, tak si odpočítáte engagement a vyhodnotíte to i sentimentálně. Takže pomocí AI analýzy verifikovaný člověkem. Perfektní. Hele, za mě takhle jako v kostce, co tady slyším, mi dává perfektní smysl. Zase si myslím, že by možná nebylo od věci,
říct si něco, jako co je náš industry standard, jakoby veřejný a neveřejný, co jako si myslíme, že by se mělo měřit automaticky a co jsou věci, které třeba si bude měřit v úvozovkách sami, protože já zase jako upřímně, že jo, pokud mám nějaký parametr, ve kterým vím, že jsem blbej, tak to nebudu reportovat vedení, že jo, to je jak, respektive budu, ale když aspoň budu vědět, co s tím chci dělat, jo, nebo něco takového. Tak si myslím, že to by mohla být taky zajímavá inspirace pro nás všechny. No, o tomhle už jsme se bavili, tak to nemusím opakovat. Zajímavý je dělání si těch benchmarků a pak si myslím, že není od věci jako zkusit si vytvořit nějakou skupinu, v rámci který se o tom bavíte. Jo, teda dost pomáhá, když v té skupině není nikdo od konkurence. Ale pokud je to o to zajímavější. Jo, ale pamatuju si doby, kdy se jenom zveřejňovaly počty zaměstnanců, pak byla snaha zveřejňovat jako obraty. Akorát za mě, když já jsem byl marketing a média, tak to byly, se zveřejňovaly ty počty zaměstnanců a ty obraty, ale už se nezveřejňovaly ty střeva, co jsou přeúčtovávané položky a co je opravdu fíčka. A bylo to jako markantně vidět, že řekněme ty největší hráči, tak měli obrovský podíly právě přeúčtovávání všech možných služeb. Takže v podstatě ono potom, když se vzali ty fíčkové části, tak to jako hodně přibližovalo. Ale na druhou stranu, kdo dobře zná svůj biznis, umí velmi dobře odhadnout, jak jsou na tom asi zhruba i ty ostatní. Jo, myslím si, souhlas. A pak jsou takový jako různý další vlivy, které většinou ovlivňují profitabilitu. Tak, přátelé, to bylo všechno. Já vám děkuju. A protože začínat se má na čas a končit se má na čas, tak mě bylo velkým potěšením a v případě, že byste se chtěli na něco zeptat, tak můžete a samozřejmě v případě, že už si potřebujete odskočit, tak klidně odskočte. Takže, no, tak na tyhle mám odpověď 42. A nevím, jestli ho úplně formuluji taky jednoduše. Nicméně trošku si myslím, že se mění dopad médií v tom, jakým množstvím informací jsme atakováni a jaká je jejich trvanlivost. Jo? Že dřív vlastně nějaká kauza, kterou jste tady možná vyprávěl a byla 10 let zpátky, tak vlastně byla schopná žít mnohem díl svým způsobem, než jako dneska, kdy ta pozornost je hrozně roztříštěná. A už tehdy ty grafy ukazovaly, že ono se vám to dříve či později, pak ta křivka začíná vlastně jako zvedat. A teď ten dotaz, ke kterému přicházím. Jak doměřit jakoby dopad na reputační krizi, když biznisově se to neprojeví? Tak není žádný dopad na reputační krizi. Hele, je to... Totiž ještě dlouhodobější. Ten biznis, jako vy jste schopný doměřit... To doměřit můžeš. Otázka je jako, jestli to chceš dělat, jestli do toho chceš investovat a k čemu ti to je. Ale můžeš to samozřejmě dělat průzkumem jednotlivých parametrů vnímání značek u jednotlivých cílových skupin. Je otázka jako u jakého typu biznisu a v jakém časovém odskoku. A když máš prostě, řekněme, biznis typu tvýho, tak jako když si to uděláš jednou třeba za kvartál na nějaké věci, které jako jsou pro tebe důležitý, tak ti to může něco ukázat a věci třeba typu, jako když někdo vyrábí turbíny a udělá to jednou za 2-3 roky, tak to pro něj bude mít taky velkou výpovídací hodnotu, protože prostě na kvartální úrovni jako není schopný v podstatě v tom vidět nějakou změnu.
kolegyně pracuje v FMCG. Tam je třeba jenom pro kontext třeba stavebnictví nebo nemovitosti obecně pracují, vlastně celý trh pracuje s tématem cen nemovitosti. Takže vlastně ještě vodní skrz narrativ v médiích se dá ovlivňovat celý trh na očekávání lidí, navzdory tvrdým datům. Přesně tak. Vlastně asociace profesní a tak dále mají nějakou strategii komunikace, která dokáže s tím koláčem všech vlastně hejbat taky nahoru dolů. Ale to je skvělá poznámka. Ale pardon. To jsou těžké potom udělat jako v podstatě do trhu a jedno je, co si chce udělat pro sebe. To jsou dvě v podstatě odlišné věci. Ano. A samozřejmě se staťákem a podobně, že srovnat ty věci, někdo jede měsíční věci, někdo jede v kvartálních, někdo v ročních statistikách, někde nejsou, tak statistiku vytvoříš, ale... Ale jinak, na co jste se ptala, tam podle mě opravdu v mojí zkušenosti nejdůležitější, jestli to jako byl problém těch dominantních parametrů té značky nebo ne. Jo, a to už by bylo třeba říct ten případ. Protože pakliže jo, a nemělo to dopad na biznis, tak je to divný. Ale pakliže byla kauza a nemělo to... A co je to za biznis? Kofola. A Kofola měl nějaký průser nebo něco? Tak správně. Jestli někdo zaznamenal u Kofolu nějaký průšvih. Hele. Aha, ok. No, ale za mě to právě není ono. To právě nejde po té jako podstatě té značky. Já si myslím, že třeba kdyby byl nějaký problém třeba s nějakým jako ingrediencí standardní, tak to by problém byl. Ale myslím si, že uhrát jakoby příchuť, která se nepovedla, je v pohodě. Nejhorší, že ona se povedla. To je právě vlastně paradox, jakoby... Tak to není průser. Ta obecná veřejnost to spíš vzala jako v tím, že to sem vlastně patří. Jasně, tak nakonec se to takhle podařilo, ano. Samozřejmě muselo stáhnout, já si myslím, že tohle nebyla žádná krize. Jo, ale takhle. Ale věřím tomu, že zároveň jako něco jiného je zažívat to interně a něco jiného externě. Třeba jste to stáhli? Tu domovou že ne? A prodávalo se dobře, ne? Ten nejlepší limitka. To je ten show business efekt. no ale přesně tak, to je přesně, co já chci říct. To jako... Který my stále straně navíc byli nachystaný, že jako dopředu jako hlásila půl roku dopředu, ale toto se stane. A pak jsem se v podstatě, bohužel docela jen tak trošku usmívat, no já jsem vám to říkala, že se to stane. Ale za sebe si myslím, že jako v tomhle případě, když to jako nekazí ty prodeje, tak to jako není špatně. Je to přesně ten show business. Jako dlouhodobý důvěře a ještě se to podle mě jako celý stáhlo na tu dlouhodobou filozofii. Ale to už je konkrétní příklad, to si Ale... mě zajímalo, jestli se to dá nějak, když biznisově vám to jako teda ten fuck up neudělá, tak jako jestli se dá dlouhodobě vysledovat ta reputace jinak než... Jediný, co vám chci říct, pakliže byste někdo se chtěli stát součástí toho think tanku na měřitelnou komunikaci, napište na tohle telefonní číslo. Jo, to je moje. Tak kdybyste někdo chtěli být součástí jako think tanku, tak můžete. Ale máme tam vymyšleno, pokud to teda ještě jako se nezrušilo nebo takhle, takže bychom udělali novou kategorii ve zlatém středníku měřitelná komunikace. Jo, tak vlastně ty lidi, kteří byli v tom think tanku, by byli v porotě. Tak mě uveď na pravou míru. Pro tenhle ročník posílíme vlastně váhu měřitelné komunikace a pro příští rok o tomhle posledně zauvažujeme podle toho, jak to postavit, že už to bylo v tom běhu. V pohodě. Tak to nebude. Nicméně, kdo byste chtěli být v think tanku, jo, tak víte, jak fungují think tanky. Vždycky přinese se téma, kdo v tom think tanku jako bude, že vám to neslibuji, že tam budete, tak musí sám být schopný nosit nějaký data, aby se bylo o čem bavit. Jo. To je celý. Tak jo, tak mě těšilo a hezký večer.
pošlu vizitku na ten mail. Super. Jo, skvělý to bylo. Díky. Já se jenom i opůjdu. Těším mě. Prostě nebylo. Já jsem si jenom říkala vlastně, vy jste vždycky byl asi na straně jako